vážení diváci, a nyní je nám ctí představit vám Elizavetu Kromovou, geoložku a geofyzičku. Je vedoucí informačně analytického oddělení změny klimatu v projektu Tvořivá společnost. Elizaveto, máte slovo. Dobrý den, milí účastníci fóra a diváci. Je nám dnes velkou ctí představit dlouholetou práci stovek vědců a tisíců dobrovolníků projektu Tvořivá společnost, věnující se studiu skutečných příčin klimatických změn, probíhajících nyní na Zemi, které nesouvisejí s lidskou činností. To, co si dnes povíme v takovém měřítku a rozsahu, nebylo ještě nikde prezentováno. Komplexní vědeckou prací se zabývá naše mezinárodní skupina již od roku 1996. Vědci, specialisté a dobrovolníci z různých zemí jsou zapojeni do této interdisciplinární studie po celá desetiletí. Patří mezi ně specialisté na geologii, geofyziku, vulkanologii, klimatologii, oceanologii, astrofyziku a desítky dalších oblastí. Ti, kteří studují jádro planety, sopky, zemětřesení, kosmické záření, geologické cykly. Provedli jsme přesné výpočty, vytvořili matematické modely a analytické prognózy vývoje klimatických kataklizmat, které bude muset lidstvo v nadcházejících letech snášet. Výňatky z aktuální zprávy byly zveřejněny v roce 2014, ale úplné podrobnosti a naše výpočty nebyly zveřejněny a později uvidíte proč. Dále budou do vaší pozornosti dány výsledky 26-letého výzkumu. Upozorňuji na to, že budeme poskytovat pouze ty informace a ty skutečnosti, které si můžete sami ověřit. K tomu jsme záměrně použili data z veřejně dostupných zdrojů. Dnes výsledky našich senzorů a měření nepoužíváme, abychom nevyděsili a nevyvolali paniku. Dnes se budeme opírat pouze o otevřená fakta, snadno ověřitelná a veřejně dostupná. V dnešní zprávě si pokládáme tři klíčové otázky. Za prvé, co je skutečnou příčinou nárůstu klimatických katastrof? Za druhé, co bude dál? A za třetí, jaká je cesta ven? Dnes si řekneme to, co není zveřejňováno. Tak plnohodnotné informace z oficiálních mediálních zdrojů ani politických zpráv neuslyšíte. Tyto skutečnosti nejsou jen tak opomenuty. Jsou od nich odvráceny zraky, aby ve společnosti nevyvolali paniku. Tomu rozumíme. Zároveň je takové mlčení nebezpečné, protože hrozí nečinností při řešení životně důležitých otázek. A dnes je pro nás velkou ctí představit práci našeho mezioborového týmu. Jsem ráda, že vám mohu představit řečníky, kteří dnes přednesou výsledky naší práce, kterou od roku 1996 provádějí stovky vědců a tisíce dobrovolníků. Anastasia Pashigreva, specialista na vývoj nových technologií, kandidát chemických věd USA. Anastasia koordinuje studium funkčních a chemických změn v atmosféře. V rámci projektu Tvořivá společnost spolupracuje s vědeckou komunitou. Má za sebou desítky rozhovorů s odborníky z různých oblastí. Anastasia je také součástí skupiny výzkumníků, kteří studují růst seismické aktivity na planetě. David Kruger, účastník projektu Tvořivá společnost, geograf Německo. Díky své profesi David dobře zná geosystémy naší planety a přírodní jevy, které se na ní odehrávají. John Ahn, účastník projektu Tvořivá společnost, specialista na vývoj a komercializaci nových technologií v oblasti energetiky, chemických procesů a přírodních věd, USA. John má titul MBA a PhD v oboru chemické inženýrství na Technické univerzitě v Mnichově a magisterský titul na Kalifornské univerzitě v Berkeley. V důsledku výzkumu jsme dospěli ke zcela oprávněnému pochopení, že příčina změny klimatu nemá nic společného s nárůstem antropogenního CO2. Faktem je, že nyní na planetě roste nejen teplota, ale hluboko v útrobách planety rostou i anomálie.
Proto je příčina růstu kataklizmat jiná. Podívejme se na fakta mnoha teplotních anomálií, která naznačují problémy uvnitř planety. Jedním z příznaků klimatických změn, které sami dobře znáte, je tání ledovců. Dnes je dobře známo, že ledovce Antarktidy a Grónska tají ze zdola. Jaká se asi skrývá zatím hrozba? Podívejte se na mapu uprostřed. Můžete vidět, že červeně je vyznačena oblast, kde Antarktida ztratila nejvíce ledu od roku 2003. Jak můžete dobře vidět na mapě, jedná se pouze o západní část Antarktidy. Proč kvůli globálnímu oteplování ta je pouze západní část pevniny? Geologové dobře vědí, že západní Antarktida je relativně mladý kontinent s tenkou kůrou. Podívejte se na mapu. Vidíte oblasti žluto-červené barvy, které vykazují tenkou kůru. Východní část představuje silná masivní deska. Dávejte pozor. Vpravo na tektonické mapě vidíte, jak se západní část odlišuje od východní. Vulkanologové vědí, že Antarktida je také aktivní vulkanickou oblastí. Dnes bylo pod ledem Antarktidy objeveno více než 140 sopek. Podívejte se blíže. Kde jsou všechny tyto sopky? Pouze v západní části Antarktidy a především přesně tam, kde probíhá tání ledovců. Možná jste slyšeli, že dva nejvíce tající ledovce v Antarktidě jsou Payne Island a Thwaites. Podívejte se na mapu, jsou označeny červenými šipkami na mapě vlevo. Glaciologové je nazývají ledovce soudného dne. Mnoho studií z posledních let ukazuje, že právě pod těmito ledovci dochází ke zvýšenému tepelnému toku, který stoupá z útrop. Někteří vědci, kteří hájí teorii CO2, tvrdí, že je to údajně člověk, který ohřívá vodu, ta proteče pod ledovcem a tam ji roztaví. To je úplná absurdita. Zamyslete se sami. Co může více zahřát hluboké vody pod ledovcem? Emise CO2, které se vyskytují tisíce kilometrů od ledovce? Nebo sopka, která se nachází přímo pod ním? Ve skutečnosti je všechno mnohem horší. Věnujte pozornost tomu, kdy začalo intenzivní tání ledovců Antarktidy. Toto je rok 1995. Pamatujte si tento rok, dnes o něm hodně uslyšíte. Od roku 1995 se rychlost tání ledu v Antarktidě zvýšila o 65%. Nabízí se otázka, proč začalo intenzivní tání ledovců v tomto roce? Seismologové NASA objevili pod západní Antarktidou obrovskou magmatickou komoru Mary Baird. Právě od něj přichází zvýšený tepelný tok z útrop a aktivují se sopky. Podívejte, na schéma vlevo můžete vidět tuto magmatickou komoru v červených zónách. Nehledě na to, že magmatická komora je zde miliony let, v roce 1995 se z nevysvětlitelného důvodu aktivovala, což vedlo ke zvýšené vulkanické činnosti a intenzivnímu tání ledovců západní Antarktidy. Je nespochybnitelným faktem, že Antarktida taje ze spodu kvůli vzestupu magmatu v magmatické komoře. A to se děje od roku 1995. Hned vedle západní Antarktidy se rozkládá další, anomální termální zóna. Oceanografové z Německa zjistili, že ve Weddellově moři u břehů západní Antarktidy v hloubce více než 2000 metrů se voda ohřívala pětkrát rychleji než na povrchu. V tu samou dobu se horních 700 metrů téměř neohřívá. To je další skutečnost, která ukazuje, že nahřívání přichází ze zdola, z hlubin. Na grafu vpravo je vidět, jak od roku 1995 výrazně stoupla teplota. Jen si představte, kolik tepla je potřeba k ohřevu ledových vod moře Antarktidy. Weddellovo moře je ze všech stran ohraničeno vulkanickými strukturami, které v současnosti vykazují anomální aktivitu. A region v Bransfieldském průlivu je v současnosti seismicky nejaktivnější na světě. Podívejte se, na mapě je označen červenou šipkou.
Dále ve zprávě uslyšíte, jak zde v roce 2020 za pouhých 6 měsíců došlo k 85 tisícům zemětřesení. Pro srovnání, do roku 1995 nebylo na Zemi zaznamenáno více než 15 tisíc zemětřesení ročně. To naznačuje, že magma v oblasti Bransfieldského průlivu reaktivně stoupá a způsobuje zemětřesení. Do průlomu mu zbývá pouhých 5 kilometrů. Vidíte, že Weddellovo moře, stejně jako celá západní Antarktida, se také od roku 1995 otepluje. A je to způsobeno vzestupem magmatu, který je doprovázen extrémním nárůstem zemětřesení. Každý rozumný člověk chápe, že člověk nemůže ovlivnit seismickou aktivitu na dně oceánu. Navíc v Antarktidě. Budete se divit, ale podobné procesy nyní probíhají v centrální části Grónska. Odkud pochází nárůst tepelného toku pod Grónskem? Pojďme se podívat na video. Neméně intenzivní tání ledu probíhá i v jiné části planety, v Grónsku. Studie z října 2020 ukázaly, že nyní led v Grónsku taje rychleji než kdykoliv za posledních 12 000 let. Jen v roce 2019 ledový příkrov Grónska ztratil největší množství ledu za celou historii měření – 600 miliard tun. Překvapivé je i to, že pod povrchem 1,5 kilometru silného ledovce se vytvářejí obrovská jezera. K dnešnímu dni se už ví o 60 subglaciálních jezer Grónska. Teplota ledu, který je obklopuje, je minus 28 stupňů Celsia. Ale tato jezera nezamrzají. Proč? Na hledání odpovědi na tuto otázku se podílelo několik výzkumných týmů vědců. Zjistili, že pod Grónskem i pod Antarktidou se nachází plášťový chochol. Geotermální proudy jdoucí z jeho nitra jsou příčinou vzniku subglaciálních jezer a tání ledovců. Pomocí gravitačních výzkumů tým amerických vědců pod vedením profesora Alfa von Friese odhadl tloušťku zemské kůry Grónska. Aktivní tání ledovců je pozorováno v severní části ostrova, kde je zemská kůra tenčí a zaznamenává se zvýšený geotermální proud kvůli stoupajícímu plášťovému chocholu. Pomocí dat ze seismické termografie vědci z interdisciplinárního týmu výzkumníků ze Šmídova institutu fyziky Země zjistili, že proud magmatu stoupá ze středu jádra k povrchu Země právě pod střední částí Grónska. Právě zde se rozkládá největší počet subglaciálních jezer. Vědci vypočítali teoretický tepelný tok, který odpovídá danému magmatickému ložisku a zjistili, že toto teplo stačí k ohřátí základny ledovce až k bodu tání ledu. Stejné výsledky potvrdila i podobná studie s použitím technologie strojového učení. Nyní víte, že zvýšené tání Grónska je také způsobeno vzestupem magmatu v magmatické komoře. Ledovce v Antarktidě a Grónsku od roku 1995 tají ze zdola. A děje se to rychleji, než kdykoliv za posledních 12 000 let. To naznačuje, že za období 12 000 let nedošlo k tak silnému vzestupu magmatu. Jak se ale ukázalo, právě toto období 12 000 let má velký význam. Dále se dozvíte, proč se magma v magmatických komorách začalo chovat tak zvláštně, čím to lidstvo ohrožuje a kdy se to stane. Kromě tání ledovců jsou v oceánu pozorovány i výrazné tepelné anomálie. Kde se oceán nejvíce zahřívá? Jak můžete vidět na mapě průměrného modelu ohřevu oceánské vody, oceánská voda se zahřívá nejvíce v oblasti tektonické zóny Grónska, tedy v oblasti vzestupu magmatické komory.
Ale jaký další klíčový proces probíhá v této části oceánu? Právě v této části poslední desetiletí začal extrémní anomální proces zastavení Golfského proudu. Nekompetentní novináři píší, že zastavení Golfského proudu je způsobeno tající vodou Grónska. Podle výpočtu oceanografů je však Golfský proud 20krát silnější než studený proud roztáté vody, který se s ním setkává. Tento proud studené vody lze přirovnat k plivání směrem k vodopádu. O jakém vlivu zde může být řeč? V květnu 2010 došlo ke krátkému zastavení Golfského proudu. Proč? Geolog James Camis vydedukoval řetězec vztahů, jak zastavení Golfského proudu souvisí se změnami v útrobách planety. V roce 2009 způsobil vzestup magmatu série zemětřesení v oblasti Islandu a následnou známou sopečnou erupci Eyjafjallajökull v březnu 2010. A už v květnu 2010 se nad tektonickou zónou podél zlomů vyvalila obrovská masa horké vody a zastavila pohyb Golfského proudu. Tento proces nyní můžete vidět na obrazovce. To znamená, že zastavení Golfského proudu nyní probíhá v pulzujících fázích v důsledku uvolňování obrovského tepla v důsledku vzestupu magmatických komor pod Grónskem. S aktivnější magmatickou komorou pod Grónskem se blížíme k okamžiku, kdy se Golfský proud úplně zastaví. Golfský proud se naposledy zastavil před 12 000 lety. Pamatujte si toto číslo. 12 000 let. A co je důležité, oceanologové podotýkají, že k takovým jevům ohřívání vody nedochází pouze v oblasti Grónska, ale ve všech světových oceánech. Podívejme se tedy, co se děje. Oceán je zdrojem života pro celou planetu i pro nás lidi. Přestává však být zdrojem života. Moc nezbývá a stane se zdrojem naší smrti. Zamyslete se. Oteplování oceánu se za pouhých 30 let zvýšilo o 450%. Vědci odhadují, že k tomu, aby se oceán ohříval tak rychle jako nyní, by bylo zapotřebí tolik energie, kolik by se uvolnilo, kdyby každou sekundu po dobu jednoho roku vybuchovalo 7 atomových bomb svržených na Hirošimu. Nejděsivější je, že se oceán otepluje nejen na povrchu, ale i v hloubce. Tým amerických vědců zjistil, že průměrná hloubka oceánu se za posledních 60 let oteplila 15krát rychleji než za předchozích 10 000 let. A tento vývoj je rok od roku rychlejší. V současné době neexistuje žádné vědecké vysvětlení, odkud se toto množství tepla bere. Jediné teorie, které se zvažují, jsou, že oceán je ohříván sluncem a lidskými emisemi skleníkového plynu CO2. Ty však mohou vysvětlit pouze ohřev horních vrstev oceánu do hloubky 200 metrů, protože hlouběji sluneční paprsky nepronikají. Voda se vlivem míchání může na slunci ohřát maximálně do 700 metrů. Jak si můžeme vysvětlit mnoho faktů o oteplování hlubin oceánu? Přemýšlejte o tom, kolik energie je potřeba k ohřátí takového objemu vody, jako jsou světové oceány. Příklady tohoto anomálního zahřívání již vidíme všude, nejen na dně, ale i na povrchu. Na konci roku 2013 se v Aljašském zálivu vytvořila obrovská oblast neobvykle teplé oceánské vody o rozloze asi třetiny Spojených států a začala se rozšiřovat. Teplota vody na mnoha místech překročila normu o 5 až 6 stupňů Celsia. National Geographic ji nazval obří kapkou, která přivedla Tichý oceán k varu. Nick Bond, klimatolog ze státu Washington, pojmenoval tento jev blob, kapka. Výskyt těchto anomálií je náhle častější. Všechna tato místa vzniku těchto skvrn mají něco společného. Jedná se o geologicky aktivní oblasti s mladou, tenkou kůrou, aktivním podmořským vulkanismem, trhlinami a hlubokými zlomy zemské kůry. Právě v těchto místech je horké a pohyblivé magma nejaktivnější. Oceán je nazýván kuchyní počasí. Oteplování jeho vod již nyní zesiluje katastrofické tajfuny a hurikány,
které si každoročně vyžádají tisíce obětí. Bezprecedentní rozsah ohřívání oceánských vod naznačuje, že oceán již vyčerpal svou kapacitu zadržovat energii, která se snaží uniknout z útrob země. A když magma dosáhne hustších a silnějších hornin kontinentální kůry, která je v průměru 2 až 3x silnější než oceánská kůra, začnou procesy kaskádovitých erupcí, pevninských sopek a na zastavení procesu nebo hledání záchrany už bude pozdě. Jak vidíme, oceán se na dně zahřívá nejen v oblasti Vedelova moře, ale po celém světě. Střední hloubky se již ohřívají a na povrch vyplouvají obrovské objemy ohřáté vody, takzvané bloby. Všimněte si, že takové obrovské kapky horké vody se začaly objevovat stále častěji po roce 1995. Podívejte se na graf vpravo dole. Je zřejmé, že žádné lidské emise nejsou schopny zahřát oceán o tolik, o 5 až 7 stupňů Celsia za tak krátkou dobu. Zejména pak v místních zónách. Ve světle toho zní teorie, že antropogenní emise zahřívají oceán, směšně. Jak jsme si již uvědomili, je zahříván ze spodu stoupajícím magmatem. Jak tomu dochází? Nyní se dozvíte jedinečné informace o jednom z mechanismů ohřevu. Dívejte se na obrazovku. Přemýšlejte o tom, kolik energie je potřeba k ohřátí takového objemu vody, jako jsou světové oceány. To by vyžadovalo obrovský zdroj tepla. Energie potřebná k jeho ohřevu se rovná energii všech jaderných zásob na Zemi vynásobená 3. Co by mohlo ohřát oceán ze spoda tak, jako hrnec na plotně? Ponořme se na dno oceánu a podívejme se, jaké jsou tam zdroje silného ohřevu. Při potápění objevujeme na dně gigantické hory. Sopky. 75% všech erupcí na Zemi pochází z podmořských sopek. Dříve se předpokládalo, že podmořské erupce probíhají postupným výlevem lávy, zatímco explozivní erupce nejsou možné kvůli tlaku sloupce vody. A tak se předpokládalo, že podmořské sopky nemohou ohřívat vrstvu vody. Vytékající láva by téměř okamžitě zmrzla. Nedávný výzkum však mění naše chápání mechanismu podmořských erupcí. Jaký je mechanismus takové erupce? Tlak magmatu se pohybuje od 10 do 30 tisíc barů, ale tlak vodního sloupce v nejhlubších částech oceánu je pouze 1 000 barů. Jakmile magma prudce vybouchne, voda se začne vařit, molekuly H2O se rozdělí na vodík a kyslík. Vznikne tak bublina podobná dutině mezi plynem a vodou s vnitřním tlakem 100 až 1 000 barů. A tato bublina neutralizuje tlak vodního sloupce. Jedná se o složitý fyzikálně chemický proces, který je srovnatelný s letem hypersonického letadla při maximální rychlosti. Plazma vyvržená před jeho přijít neutralizuje molekulární odpor vzduchu, takže letadlo letí téměř jako ve stavu bez tíže. Spalování kyslíku a vodíku vytváří stejný efekt na cestě magmatu, což vede k explozivním erupcím. Přítomnost těchto explozivních erupcí potvrdil objev vědců z Lícu. Studovali kilometrová pole tefry, to je usazeného sopečného popela na dně Tichého oceánu, poblíž desky Juan de Fuca. Matematický model ukázal, že takovéto chocholy mohly vzniknout pouze během mohutné explozivní erupce. Kromě toho, že sopky rozptylují teplo, vyvrhují při výbuchu také hydrotermy, proudy horké vody. Studie ukázaly, že objem vyvržené vroucí vody může být prostě obrovský. Řádově 40 milionů olympijských bazénů a během erupcí
se tvoří rychle. Podíl explozivních erupcí na ohřívání oceánu potvrdil Bernd Szymanowski z Univerzity Julia Maximiliana v Bavorsku. Při podmořských lávových erupcích dochází k lokálnímu nebo dokonce globálnímu narušení tepelné rovnováhy mořských proudů. Vzhledem k velikosti oceánu však ani tyto velké podmořské erupce nemají dostatek energie k jeho ohřátí. Vzhledem k tomu, že aktivní sopky nejsou rozšířené, jsou jejich erupce sporadické. Proč se tedy oceán za posledních 30 let tak oteplil? Skutečně děsivé je to, že sopky se nenacházejí na celém mořském dně, ale že k ohřívání dochází již v celém oceánu. To naznačuje, že se nezahřívají jen podmořské sopky, ale že magma samo začíná všude pronikat na mořské dno a ohřívat oceán. A prosím vás, abyste věnovali zvláštní pozornost další důležité informaci v tomto videu. Navzdory všeobecnému přesvědčení dochází na dně oceánu k silným explozivním erupcím. Nezapomeňte, že magma může náhle vyvřít do mořského dna a vytvořit bublinu, která neutralizuje tlak vodního sloupce. Tím jsou vytvořeny podmínky pro mohutnou explozi na dně oceánu. To je velmi důležitý bod a později se dozvíte proč. Ohřívání oceánu probíhá od roku 1995. Arthur Viterito, profesor na Marylandském institutu, si také všiml, že od tohoto roku se začínají měnit různé parametry oceánu a atmosféry. Od roku 1995 se začíná zvyšovat atmosférická vlhkost, což je způsobeno oteplováním oceánu ze spodu. Podívejte se, změny v roce 1995 jsou v grafech vyznačeny červenými šipkami. Profesor Arthur Viterito zjistil, že také v roce 1995 se začala nebývale zvyšovat seismická aktivita podél hranic tenkých oceánských desek uprostřed oceánů. Podívejte se na mapu vpravo, kde vidíte nárůst této aktivity a červená šipka na grafu označuje skok v počtu zemětřesení v roce 1995. Nyní jsme se seznámili s některými výzkumy klimatických změn, a to nejen z hlediska klimatologie, ale také z pohledu různých oborů. Oceánologie, glaciologie, geologie, vulkanologie a tektoniky. Tento integrovaný přístup nám umožňuje vidět celistvý obrázek. Udělejme tedy několik průběžných závěrů. Od roku 1995 tedy dochází k aktivnímu vzestupu magmatu. To vede za prvé ke zvýšení tání ledovců v západní Antarktidě a Grónsku ze zdola nahoru. Za druhé, k oteplování Weddellova moře. Za třetí, ke zvýšení počtu teplotních anomálií a ohřevu oceánu. Za čtvrté, ke zvýšení seismické aktivity podél hranic desek na dně oceánu. Ještě jednou zdůrazním, že všechna tato fakta jsou převzata z veřejných zdrojů a můžete si je snadno ověřit sami a dojít ke stejným závěrům. Dále se dozvíte o ještě anomálnějších procesech vnitru planety, které začaly od roku 1995. V důsledku nárůstu magmatu došlo k nebývalému zvýšení počtu zemětřesení. Zemětřesení se obvykle vyskytují v hloubkách od 5 do 80 kilometrů, kde je zemská kůra křehčí a lámavější. V posledním desetiletí však pozorujeme nárůst zemětřesení v hloubkách, ve kterých se dříve neodehrávalo a kde to bylo považováno za nemožné.
Je to v hloubce více než 700 kilometrů, kde by nemělo docházet k zemětřesením, protože horniny ve vnitřním plášti jsou plastické jako plastelína a nemohou praskat. Počet zemětřesení s hlubokým ohniskem se za posledních 7 let zvýšil 10krát. Pamatujte si toto. Proč tedy dochází k zemětřesením v hloubkách, kde k ním dříve nemohlo dojít? Dozvíte se v dnešní zprávě. Nejvyšší počet zemětřesení s hlubokým ohniskem je pozorován v oblasti, kde v lednu 2022 vybuchla sopka Hunga Tonga Hunga Hapai. Podívejte se. Na mapě je označena červenou šipkou. A nejhorší je, že se nachází těsně u Mariánského příkopu, kde je nejtenčí oceánská kůra, pouhých 5 kilometrů. To je důležitá skutečnost. Zapamatujte si ji, prosím. Seismická aktivita se zvyšuje jak na dně oceánu, tak na pevnině. A zemětřesení se objevují i v místech, kde nikdy předtím nebyla. Počet zemětřesení, jejich magnituda a energie stoupají. Všimněte si, že v roce 1995 dochází k prvnímu zřetelnému zrychlení počtu zemětřesení. Podívejte se na mapu před sebou. Jsou na ní znázorněna zemětřesení před rokem 1995 a po něm. Můžete si všimnout té skutečnosti, že se zemětřesení začala šířit z okrajů desek do nových oblastí. Je třeba zdůraznit, že zaznamenání nárůstu seismické aktivity za posledních 30 let nemá nic společného s počtem seismických senzorů na planetě. Podívejte se na graf. Černé tečky nepřetržitě znázorňují události, které začaly být zaznamenávány po celé planetě, což ukazuje na vysokou hustotu pozorovacích sítí. Již od roku 1973 bylo po celém světě zřízeno tolik seismických stanic, které dovolují zaznamenat všechna zemětřesení o síle 4 a více, ať už k ním dojde kdekoliv. Pojďme se podívat, co to znamená pro nás, pro lidi. Zemětřesení a sopky. Síla hlubin země se nepředvídatelně projevuje na povrchu, způsobuje obrovské skázy a ničí veškerý život v okolí. V posledních letech tyto výrony energie na planetě rychle rostou obrovskými skoky. Začalo se dít něco nevysvětlitelného. V roce 2015 bylo poblíž Japonska zaznamenáno zemětřesení v rekordní hloubce 751 kilometrů. Takové nikdy předtím nebylo pozorováno a kromě toho věda to považovala za nemožné. Předpokládalo se, že k zemětřesení dochází pouze v zemské kůře a svrchním plášti, kdy se bloky litosférických desek lámou a posouvají. Ve velkých hloubkách je hmota podajnější a nechová se jako křehké sklo, ale spíše jako plastelína. Nemůže se zde nic lámat, ale k zemětřesení dochází a to je fakt. Hrůza je v tom, že jejich počet a rozsah narůstá. Zemětřesení se nedostávají pouze do hloubky, ale stále více se přibližují k povrchu. Což znamená, že jsou stále ničivější. Stále více se jich nyní soustřeďuje v hloubce kolem 10 kilometrů. Například na začátku dubna 2022 došlo v blízkosti Nové Kaledonie k celé sérii 36 seismických událostí s významnou magnitudou mezi 4,5 až 7.
Jen jedno zemětřesení podobného rozsahu a hloubky v srpnu 2021 na Haiti způsobilo fatální škody a zabilo více než 2200 lidí. Smrtelná hrozba stoupá stále rychleji na povrch země. Přímo před očima se objevují trhliny a aktivují se zlomy. Země se doslova rozestupuje pod nohama a pohlcuje celé domy. Zlomy byly aktivovány v USA, Keni, na Islandu, v Turecku, Číně, na Bajkalu a v dalších oblastech. Každý z nich je schopen napáchat obrovské škody. Je to propast, která se otevírá pod nohama. Počet zemětřesných rojů, zhluků rytmických otřesů zaznamenaných na planetě, roste. Roj je charakterizován seismickými událostmi o síle blízké magnitudě, které se vyskytují v krátkých intervalech na stejném místě. Počet seismických událostí v jednotlivých zemětřesných rojích se zvýšil z jednotek a desítek na stovky a někdy i tisíce. Zvýšila se jejich síla a doba trvání. To je způsobeno pronikáním magmatu a horkých plynů do mikroprasklin hornin. Roje jsou nyní zaznamenávány nejen v zónách zlomů a v blízkosti sopek, ale také ve stabilnějších oblastech. V indickém regionu Palghar, který se nachází ve stabilní kontinentální oblasti, začal v září 2018 roj zemětřesení, který stále pokračuje. Během pouhých dvou let se na malém území vyskytlo přibližně 5000 zemětřesení o síle do 3,8 stupně. A to, co se od srpna 2020 děje v Bransfieldově průlivu u pobřeží Antarktidy, vědci popisují jako obrovskou invazi magmatu. Během prvních 6 měsíců bylo zaznamenáno přibližně 85 000 zemětřesení o maximální síle 6 stupňů. Tyto procesy se obvykle odehrávají v geologickém časovém měřítku, nikoli v průběhu lidského života, uvedl spoluautor studie Simon Česka, seismolog z výzkumného centra v Postupimi. Magma doslova pohlcuje litosférickou desku zevnitř. A za 6 měsíců urazilo 2/3 cesty na povrch. Před katastrofickým průlomem zbývá už jen 5 kilometrů horniny. A to je jen jeden příklad. Podobné věci se dějí všude. To, jak rychle se v dnešní době zvyšuje seismická aktivita, to je katastrofa. Ale nejabsurdnější je, že se nyní seismické agentury a mezinárodní seismické základny údajů snaží skryt tu skutečnost, že se počet a síla zemětřesení zvyšuje. Až do roku 2014 byly trendy růstu počtu zemětřesení v hlavních mezinárodních databázích stejné. A nyní, prosím pozor, podívejte se na graf, jak se křivky začaly chovat po roce 2014. V údajích z různých seismických databází vidíme naprostý nesoulad. Co se stalo? Tento graf shrnuje všechna unikátní zemětřesení z různých databází. Z barevných sloupců je patrné, že před rokem 2014 zaznamenávaly databáze stejné soubory zemětřesení, ale od roku 2015 zaznamenávají chaoticky různé soubory zemětřesení, bez ohledu na region. Zjednodušeně řečeno, všechny události se začaly strkat do různých šuplíků. Vědci používají jedinou databázi, spoléhají na její věrohodnost a nakonec nezaznamenávají žádný skutečný nárůst seismické aktivity a ve svých studiích se opírají o neúplné údaje. Největší korekce se týkala seismické aktivity s magnitudou 3 až 4. Podívejte se, graf vlevo ukazuje, jak zmizel kus dat o malých magnitudách. Věřili byste, že v Indonésii, jedné ze seismicky nejaktivnějších oblastí, přestala být zemětřesení o malé síle? Jejich počet klesl z 3,5 tisíc
na 8. A takových příkladů zkreslování a snižování magnitudy je mnohem více. Ve skutečnosti jsou zemětřesení mnohem silnější, než se nám říká. Absurdita této situace je taková, že pokud se obrátíte na tyto databáze s otázkou, proč odstraňují zemětřesení o síle 4 a nižší, proč není růst velikosti viditelný, pak budou zdůvodňovat, že je obtížné pracovat s těmito daty, že je příliš mnoho událostí a že změnili kritéria pro zahrnutí zemětřesení s nízkou sílou do katalogu. To znamená, že jakmile množství zemětřesení o síle 4 začalo růst, začali je odstraňovat a vysvětlovat to technickými obtížemi. Vzhledem k současnému vývoji technologie ukládání dat do databází a schopnosti jejich zpracování pomocí neuronových sítí a umělé inteligence, je směšné tímto způsobem zdůvodňovat padělání dat. Proč dochází k odstraňování magnitudy nižší než 4? Protože nejzřetelněji odrážejí proces výstupu magmatu. Před erupcemi často dochází ke zvýšení seismické aktivity. A všechna tato fakta naznačují, že v blízké budoucnosti lze očekávat evidentní nárůst událostí s velkým rozsahem. Skutečný nárůst seismické aktivity na planetě vypadá následovně. K naší velké lítosti jsme nuceni konstatovat, že právě takto vypadá růst seismické aktivity na Zemi. A ano, roste exponenciálně. Podívejte se pozorně, a to je jen začátek. Dále ve zprávě vám představíme, jak se budou události vyvíjet podle matematického modelu. Je důležité si uvědomit, že pokud si na internetu vyhledáte první náhodný graf růstu seismické aktivity, bude s velkou pravděpodobností pocházet pouze z jedné databáze a nebude vám ukazovat skutečnou dynamiku. Nejvíce šokující však je, že nikdo neporovnává zemětřesení z různých databází. Nikdo neprovádí skutečnou globální studii a monitoring skutečné seismicity planety. Není to absurdní? Proto jsme začali analyzovat data sami. Můžete si sami stáhnout seismické databáze a prověřit nás a také uvidíte tento podvod. Neodsuzujeme je. Chápeme, že se k takovým metodám uchylují, protože nevidí východisko a nechtějí mezi lidmi zasévat paniku. Ale můžeme ty, kteří se tak chovají, nazývat skutečnými vědci? A nyní se podívejme na jednu názornou metaforu, která nám pomůže pochopit, co se dnes ve světě děje. K manipulaci s informacemi dochází nejen v případě vědeckých údajů, ale také v médiích. V současné době se můžeme setkat se dvěma protichůdnými teoriemi o změně klimatu. První z nich tvrdí, že klima se mění v důsledku antropogenních emisí CO2 a druhá, že klima se nemění vůbec. Existují hromadné sdělovací prostředky, které podporují tu či onu teorii tím, že ji propagují. Pravdou však je, že obě teorie jsou sponzorovány stejnými zdroji, zatímco média jsou v obou případech vlastněna stejnými pány. Údajně máme na výběr ze dvou hypotéz, které jsou však pro realitu stejně irrelevantní. Dochází k masové manipulaci s myslí v době, kdybychom už dávno měli zvonit na poplach. To lze asociativně přirovnat k hořícímu městu. Představte si, že vy a já žijeme ve městě, kde začalo hořet, a domy na okraji našeho města jsou v plamenech. Děláme si starosti a ptáme se, co se děje? A hned se nám nabízejí různé odpovědi. Z nich si můžeme vybrat. Někteří říkají, vůbec to není požár, je to halucinace, fantazie, nic na vás nepřijde. Je to jen záblesk, západ slunce, neboj se. Jiní říkají, to jen kluci běhají s baterkami. Ostatní však říkají, je to stádo krav a jejich odrazy zbarvují oblohu. Žádné požáry to nejsou.
Žijte klidně, spěte a dobře si odpočiňte. Někteří jiní nás mezi tím aktivně zvou. Podívej, tam se perou o peníze. Podívej. Nebo jaký krásný projev má guvernér našeho města. Pospěšte si a poslouchejte. My, obyvatelé města, to všechno vidíme a slyšíme. A co máme dělat? Vidíme, že domy našich sousedů už hoří. A podle všech zákonů budou hořet i ty naše. Co bychom tedy měli dělat? Měli bychom jim říct, spěte klidně, váš dům nevyhoří dnes, ale zítra. Takže do zítřka není třeba panikařit. Neměli byste být nervózní? Nebo bychom měli souseda co nejdříve probudit? Ano, probudí se a bude vyděšený, ale aktivují se v něm emoce a hormony, které dodají sílu jeho svalům, aby šel pro vodu ve vědrech a rychle uhasil požár v sousedních domech, než schoří ten jeho. Neměli bychom to udělat? Pokud chceme zachránit svůj dům, jinak určitě schoří? Budeme o tom mlčet? Nebo budeme hasit požár? Dost bylo lží. Je čas uhasit oheň. Samozřejmě si dojdeme pro kbelíky a poběžíme to uhasit, dokud to jde. Jinak zítra schoří všechny domy spolu s námi. Musíme jednat, protože jsme jediní, kdo může oheň uhasit. Nikdo jiný než my. V tomto příkladu je hašení požáru především o informování lidstva, o skutečné klimatické situaci na planetě. Média a ti, kdo je vlastní, to nedělají, protože nemají žádné řešení této situace. Aby udrželi klid a stabilitu v masách a zabránili panice, jsou nuceni nám lhát. Ve skutečnosti existuje východisko z klimatického kolapsu. K tomu se však musí každý probudit, dozvědět se o probíhajících a nadcházejících událostech a začít jednat. Lidé musí znát pravdu. V dnešní reportáži se také dozvíte, jak je naše pozornost odváděna tématem boje proti CO2, který na nás vydělává peníze a zároveň simuluje boj proti klimatu. Moc děkuji, Tali, za tento příklad. Je velmi názorný. V skutku naše domy hoří a klimatický Kerberos se prohání po planetě bez vodítka a začíná jí trhat na kusy. Dále ve zprávě krok za krokem odhalíme, co se stane s klimatem, kdy k tomu dojde, kam to povede a hlavně, jaké je východisko z nastalé situace pro celé lidstvo. Vraťme se k procesům uvnitř planety. Co se děje na planetě od roku 1995? V tomto roce začíná v magnetickém poli planety docházet k řadě bezprecedentních změn. Severní magnetický pól se začíná prudce posouvat čtyřnásobnou rychlostí oproti normálu. Současně s tím magnetické pole slábne 10x rychleji než dříve. Proč se to děje? Severní magnetický pól se posouvá v důsledku zrychlení proudění tekutého železa ve vnějším jádře. V souvislosti s tím roste také jihoatlantická anomálie. Jedná se o oblast, kde je magnetické pole velmi snížené. Je to důlek v magnetickém poli Země. Tato anomálie se v posledních desetiletích zdvojnásobila. Je to také způsobeno anomálními toky v tekutém jádru planety. Nyní v důsledku oslabení magnetického pole pozorujeme, že polární záře proniká do jižnějších zeměpisných šířek, kde dosud nebyla pozorována. To je alarmující, protože to znamená, že ochrana magnetického pole proti kosmickému záření slábne. Zvyšuje se množství blesků. Elektromagnetické pole přichází do nerovnováhy. Oslabení magnetického pole už ovlivňuje i horní vrstvy atmosféry. Kvůli tomu klesá jejich hustota a ochlazují se. Ale to není všechno.
To, co uslyšíte dále o změnách na planetě, je šokující. V roce 1995, současně s posunem magnetického pólu, osa rotace planety prudce mění směr a začíná se pohybovat 17krát rychleji než předtím. Osa rotace planety začíná měnit svou trajektorii. Podívejte se na graf vpravo. Modré kruhy zde označují rotaci osy, jak tomu bylo dříve až do roku 1995. Oranžovými kruhy je označena nová trajektorie, která ukazuje, že rotace osy Země je posunutá na stranu. Co znamená posunutí osy rotace planety? Jen si představte, že je to jakoby jehlice, kolem které se globus otáčí a prudce se přemisťuje na jiné místo. To ukazuje na úplnou nevyváženost celého systému. Ve stejné době, od roku 1995, je pozorována jedna z etap bezprecedentního zrychlení rotace planety. Zrychlení probíhá skokově. Planeta prudce zrychluje, pak se trochu zpomaluje a s každou etapou se zrychluje ještě silněji. Podívejte se, žluté čáry na grafu jsou trendové linie, které ukazují, jakou rychlostí se zkracuje den. Například levá čára je mírnější, zatímco pravá čára, akcelerační čára od roku 2016, je prakticky již svislá. To znamená, že se den zkracuje mnohonásobně rychleji. Co to znamená? Že se naše planeta prudce roztáčí jako káča a pokaždé je to silnější. Kvůli čemu v roce 1995 začíná probíhat změna magnetického pole, trajektorie osy rotace planety a rychlosti rotace? O skutečné jaderné hrozbě ví jen málo kdo. Skutečnou jadernou hrozbou je jádro. Jádro naší planety. Jádro naší planety je celý systém, který synchronizuje a stabilizuje všechny procesy na Zemi. Hraje významnou roli v klimatických změnách, ke kterým nyní na naší planetě dochází. Jádro naší planety má dvě části. Vnitřní jádro je obrovská pevná hmota. Kolem něj se nachází vnější tekuté jádro z roztaveného železa, které neustále rotuje. Proudění roztaveného železa ve vnějším jádru vytváří elektromagnetické pole Země, které následně vytváří gravitační pole planety. Ano, slyšeli jste správně. Magnetické pole, které vytváří jádro, zase vytváří gravitační pole planety. A pokrokoví fyzikové to vědí. Gravitace je projevem energie globálního prostředí elektromagnetického pole. Tlakový gradient tohoto prostředí vytváří gravitační sílu. Pokud budete chtít, můžete si tyto informace snadno vyhledat. Vrátíme se k jádru planety. Dlouhou dobu se rotace jádra neměnila, ale před několika desetiletími se situace radikálně změnila. Vše, co už víme o anomáliích v magnetickém poli a pohybu Země, hovoří o tom, že došlo k poruše v samotném jádru. A to je katastrofa. Co se děje s jádrem naší planety? Podívejme se na video. Dalším důležitým ukazatelem, který potvrzuje, že v jádře probíhají anomální procesy, je dramatické zrychlení driftu magnetického severního pólu, který se za posledních 20 let zvýšil 3,5krát. Spolu s extrémním zrychlením severního magnetického pólu záhadná anomálie oslabuje planetární magnetické pole, které nás chrání před nebezpečným galaktickým a slunečním zářením. Vědcům se podařilo zjistit, že magnetické pole Země za posledních 200 let zesláblo o 9%. V důsledku toho se mezi Afrikou a Jižní Amerikou vytvořila oblast slabého magnetického pole známá jako Jihoatlantická anomálie. V posledních 5 letech se navíc v jihozápadní Africe objevila další taková oblast, která se aktivně rozvíjí. Elektromagnetické pole je generováno dynamomechanismem v jádru Země. A proto je zřejmé, že změny magnetického pole ukazují na změny v jádru. Dalším potvrzením anomálního chování zemského jádra
je výskyt silného výronu neutrin z jeho nitra, který byl rovněž zaznamenán v roce 2015. K ještě anomálnější události došlo v roce 1998. Vědci zaznamenali náhlý skok v jádře, pozorováním středu zemské hmoty pomocí satelitů. V důsledku skoku se jádro prudce posunulo na sever, směrem k Tajmerskému poloostrovu. V té době zaznamenali vědci na stanici Medicina v Itálii skokovou změnu gravitace. Zvýšila se také rychlost rotace planety a odstředivá síla. Současně došlo k dramatické změně tvaru Země, jaký změřil laserový dálkoměrný systém z amerických družic. Planeta se začala anomálně rozšiřovat na rovníku, ačkoliv dříve byl trend opačný. V důsledku zvýšené odstředivé síly se ložiska magmatu začala vynořovat blíže k povrchu, což zvýšilo tok geotermálního tepla a počet zemětřesení. Začaly se vytvářet nové zlomy a pukliny, kterými začala unikat voda z povrchu do nitra Země. Ve stejném roce došlo k náhlému zvýšení rychlosti pohybu severního magnetického pólu. Skok středu hmoty Země byl klíčovým faktorem narušení rovnováhy systému. Tato událost způsobila disonanci ve všech zemských pláštích, což vedlo k dramatickému nárůstu mnoha přírodních katastrof, zemětřesení, sopečných erupcí, tsunami, hurikánů, tornád a tak dále. Je třeba poznamenat, že ve stejném období došlo synchronně také k náhlým změnám přírodních procesů na Slunci, Měsíci, Marsu a dalších nebeských tělesech sluneční soustavy. A to bylo způsobeno také posunem jejich jader. To vedlo vědce k domněnce, že za tyto synchronní skoky mohou být zodpovědné vnější vlivy na sluneční soustavu. V posledních 50 letech se však naše planeta stále zrychluje. Od roku 2016 tento trend ještě zesílil. 29. červen 2022 byl zaznamenán jako nejkratší den, který byl kdy pozorován. Předchozí rekord byl zaznamenán teprve před 2 lety. Toto zrychlení rotace hmoty Země, ačkoliv je malého rozsahu, bude mít v nadcházejících letech obrovské důsledky. Udělejme si z videa krátký závěr. Jak jistě chápete, v roce 1995 začaly v jádru naší planety probíhat nevratné destruktivní procesy. To je vidět na změně magnetického pole. A v důsledku toho došlo v roce 1998 ke skoku, což zhoršilo všechny procesy najednou. V důsledku skoku se zemské jádro prudce posunulo na sever směrem k Sibiři. Nyní dochází k úplné destabilizaci jádra. Abychom lépe pochopili, co se děje, můžeme rotaci naší planety přirovnat k procesu vyvažování kola. Pro kolo je velmi důležité vyvážení, aby nedocházelo k poškození podvozku. Když se systém, jako je naše planeta, dostane do destabilizačního režimu, naruší se fungování všech ostatních sfér. V důsledku skoku jádra začaly závažné gravitační změny a došlo k narušení setrvačných procesů na Zemi. Změna středu hmotnosti Země ovlivnila také systém Země-Měsíc. Oběžná dráha Měsíce se již začala měnit. To znamená, že destabilizace systému již způsobuje změnu dráhy Měsíce. V nadcházejících letech, s tím, jak se budou procesy nadále stupňovat, uvidíme, že Měsíc bude stále prudčeji měnit svou dráhu kolem Země. A je důležité si uvědomit, že posun jádra ovlivňuje pohyb magmatu v útrobách planety. Podívejte se na trajektorii směru posunu jádra v roce 1998. Skok jádra způsobil 2 vlny vzestupu magmatu z útrob v opačných směrech.
Jeden proud magmatu směřoval směrem k západní Antarktidě a druhý k Sibiři. Co se teď děje na Sibiři? Něco, co se tam ještě nikdy nestalo. A právě na Sibiři, v severních zeměpisných šířkách, byla v několika posledních desetiletích zaznamenána řada velmi anomálních jevů. Zahřívání útrop vede k anomálnímu tání permafrostu ze spodu a explozím plynu pod ledem, nárůstu bahenního vulkanismu. V Arktidě se objevily zimní požáry pod sněhem. V oblastech nad zlomy se ledová voda u lidí ve studnách stává horkou. Počet a síla zemětřesení se zvyšuje. Vědci navíc již 20 let pozorují, že Sibiř se ohřívá 3 až 4x rychleji než zbytek světa. Zdůrazňuji 3 až 4x rychleji než zbytek světa. Podívejte se na mapu. Obrovská červená skvrna ukazuje, jak se průměrná teplota na Sibiři v posledních desetiletích mění rychleji než ve zbytku světa. Magma, které stoupá, začne ohřívat desku ze spodu a vařit podzemní vodu. Ale vzestup magmatu neprobíhá jen na Sibiři a západní Antarktidě. Kde ještě dochází k vzestupu magmatu a k čemu to povede? Podívejme se na video. V posledních desetiletích Země skokově zrychluje svou rotaci. To znamená, že odstředivá síla roste. V důsledku toho se planeta kolem rovníku rozpíná a zvětšuje svůj objem. To způsobuje praskání zemské kůry a aktivaci geologických zlomů. V této době probíhají v zemském nitru s magmatem procesy podobné kavitaci krve. Kavitace krve během dekompresní nemoci je život ohrožující jev, který je potápěčům známý při rychlém výstupu na hladinu. V důsledku náhlého uvolnění tlaku se okamžitě uvolní plyny rozpuštěné v krvi a dojde k jakémusi varu krve. V zemském nitru je prudké uvolnění tlaku spojeno s okamžitým nárůstem odstředivých sil při náhlém zrychlení rotace planety. To způsobí, že se magma prudce řítí k zemskému povrchu. Litosférické desky se hroutí vlivem kavitačních mikrotrhlin aktivního magmatu nasyceného plynem. Podobně jako stěny cév, spěněnou krví u potápěče. Tento proces zrychluje sám sebe a zahrnuje stále hlubší a hlubší vrstvy pláště. Proto jsme svědky stále silnějších a hlubších zemětřesení a seismických rojů. Důkazem toho, že tento proces sílí a zrychluje se, je mohutné dvojité hluboké zemětřesení v Peru. A rozpínání a zvýšení tlaku na zemskou kůru v důsledku kavitace magmatu pohání destruktivní procesy. Jak nás to ohrožuje? Brzy budeme svědky takových erupcí a zemětřesení, jaké naše civilizace dosud nezažila. Odpočítávání hodinového mechanismu magmatické bomby uvnitř naší planety již začalo. Pod náporem masivního útoku znitra Země se nejtenčí oceánská kůra již vzdává své pozice. Oceán tuto sílu dosud zadržoval, ale erupce přecházejí do pevninské fáze. Tonga je toho živým důkazem. Je zde nejvyšší počet zemětřesení s hlubokým ohniskem a jen erupce sopky Hunga Tonga Hunga Hapai 15. ledna 2022 zasáhla 80% obyvatel okolního regionu. Pokud to dokáže jedna sopka, co můžeme očekávat od masivní erupce pevninských sopek? Už nyní je pozorována jejich synchronizace. Silnější kontinentální kůra zatím drží obranu, ale ne na dlouho. Hrozí tak, že nastane sopečná zima a nová doba ledová. Magma svou prudkou silou již probudilo sopky, které spaly stovky i tisíce let. Naše planeta se stále více podobá zaminovanému poli, kde nálože začínají vybuchovat jako řetězová reakce.
Ještě větší hrozbu však představují sopky, které se ještě neprobudily. Obry jako Yellowstone, Campy Flegrei, Elbrus, Lah, Kikai jsou označovány jako sopky soudného dne, protože erupce každé z nich by mohla způsobit zánik veškerého života na Zemi. Po tisíciletí zadržovaly sílu zemského nitra, ale nyní vykazují známky aktivace. Když magma pod těmito sopkami překročí kritický bod, je těžké si představit rozsah katastrofy. Naše planeta se rozpadá na kousky a nám je to jedno. Nekonečné problémy spotřebitelského formátu nám zavírají oči a brání nám vidět to hlavní. Podvádí nás manipulací s údaji, se statistikami zemětřesení. Se manipuluje stejným způsobem, jako s údaji o teplotě. Ti, kteří to dělají, mlčí. Někteří kvůli penězům a někteří možná proto, aby nevyděsili lidi a nešířili paniku. Aby lidé strávili své poslední dny v klidu. Because it was so suffocating inside, I couldn't breathe. People die inside the dead body inside the house. It's a nightmare. Well, I'm pretty well fucked. Fell through that hole. Abychom se zavřenýma očima šli přímo do propasti. Zatímco to někdo ví, ale záměrně to tají nebo se bojí vyslovit pravdu. Nyní vidíme, že k vzestupu magmatu dochází po celém světě. Kvůli posunu jádra zrychlují odstředivé síly a skoky jádra začínají prudce vytlačovat magma. Čím rychleji se planeta otáčí, tím silněji vytlačuje tekuté magma z jádra na povrch. Děje se tak na principu centrifugy. A to se neděje po miliony let. To se děje právě teď. Vzpomeňte si, jak rychle se dostalo magma k povrchu o Antarktidy. A je tu další alarmující ukazatel, který vulkanologové nedávno zaznamenali. Z hlubin začíná na povrch vystupovat magma jiného složení. Například nedávná studie islandské sopky Fagradalsfjall, která vybuchla v březnu 2021, ukázala, že během erupce se do sopečné komory dostalo magma z hlubokých zón plášťového chocholu. Jak si vzpomínáte, jedná se o stejný chochol, který ze spodu ohřívá grónské ledovce. Hlubinné magma z tohoto chocholu začíná velmi rychle stoupat do vyšších vrstev, což dokládá chemická analýza složení lávy uvolněné při erupci. Podle studie byla rychlost změny klíčového chemického složení lávy na sopce Fagradalsfjall v roce 2021 více než 1000krát rychlejší než při jiných erupcích. Přemýšlejte o tom, že povrchové vrstvy magmatu mají jedno složení a hluboké vrstvy mají zcela jiné složení. Obvykle se nemíchají. Hluboké vrstvy magmatu nemohou jen tak vystoupat nahoru. Skutečnost, že stoupají, naznačuje, že se v hlubinách mísí magma, což by se nemělo dít. Ale bohužel jsme toho svědky. Doufali jsme, že se to nestane, ale už se to děje. A tento proces se jen zintenzivňuje. Magma jiného chemického složení koroduje kůru mnohem rychleji, jednoduše taví plášť. Jsou to nepopiratelná fakta. Je to další potvrzení závažnosti procesu, který probíhá pod našima nohama. Stoupající magma již nyní způsobuje na Islandu zemětřesení, a to 1000 otřesů denně, a sopečné erupce, které nebyly aktivní po 1000 let. Dalším příkladem anomálního vzestupu magmatu byla erupce sopky La Palma v září 2021. Vulkanologové vyhodnotili, že vytékající magma mělo neobvyklou tekutost,
Nejvíce tekuté magma ze všech historických čedičových erupcí. Podrobně změněné složení nově vyvrženého magmatu bylo zjištěno i při výbuchu sopky Tonga. Podívejme se, proč se v útrobách země začalo míchat magma. Při vzestupu tlak v magmatu klesá a magma se vaří jako krev při kavitaci. V důsledku toho magma zvětšuje svůj objem a začíná tlačit, odemílat a více zahřívat zemskou kůru. Vzpomeňte si, už jsme o tom mluvili, jak nebývale rostou zemětřesení v hloubce více než 700 kilometrů. A zde je odpověď na to, co je hluboké zemětřesení v kapalném magmatu. To je vaření magmatu, kavitační exploze. Zamyslete se. V útrobách naší planety začaly probíhat exploze, které svým výkonem odpovídají explozím tisíců jaderných bomb. To je to, co míchá porce, dávky magmatických tavenin, jako by někdo míchal magma v útrobách země velkou lžící. Tento proces zrychluje sám sebe. Magma začne silněji tlačit na tenkou kůru zemského povrchu, na zemskou kůru. To způsobuje, že se planeta rozpíná a praská v nejtenčích částech kůry, podél středooceánských hřbetů a zlomů. Zvýšení tlaku magmatu roztahuje a deformuje zemskou kůru, čímž se zvýší počet nových prasklin a zlomů a aktivují se staré. Otevírají se nové puklinové zóny, kterými voda z povrchu proudí dovnitř. V důsledku toho vysychají řeky a jezera po celé planetě, přestože srážek a povodní stále přibývá. Současně puklinami a zlomy vystupují na povrch plyny, jako je metan a vodík. Tyto plyny se snadno vznítí a proto se podél zlomu objevuje stále více požárů. Odplynění útrob země potvrzuje kavitační procesy, které jsou vyvolány nestabilitou jádra. Vzestup magmatu probíhá nyní všude a tam, kde je zemská kůra tenká, je to cítit nejsilněji. Jak víme, západní Sibiř i západní Antarktida mají velmi tenkou kůru. Podívejte se však na mapu. Žlutá a červená barva znázorňují oblasti, kde je zemská kůra také tenká. Patří sem Evropa, západní pobřeží USA, Afrika, Austrálie, Čína a mnoho dalších oblastí. Vzestup magmatu vyvolává sopečné erupce. Jeden z nejznámějších supervulkánů, Yellowstone, vykazuje znepokojivé známky seismické aktivity a roste počet zemětřesných rojů. Na mapě jsou zobrazena místa vzestupu a sestupu zemského povrchu v oblasti kaldery. Tamní magma se nachází v kritické blízkosti zemské kůry a jakákoliv sebemenší destabilizace vnitru planety povede k erupci Yellowstoneu. To je katastrofa nejen pro USA, ale pro celé lidstvo. Supervulkány jednoznačně reagují, když se magma přibližuje k povrchu. Pohyb jádra planety zvyšuje tlak v magmatu. Když tlak dosáhne kritického bodu, magma vyvře v podobě vybuchujících sopek. Je tu však ještě děsivější skutečnost. Vzpomínáte si, zmínili jsme Mariánský příkop. Tam, kde je oceánská kůra nejtenčí, pouhých 5 kilometrů, a kde dochází k nejvíce zemětřesením s hlubokým ohniskem, tedy k nejvíce kavitačním explozím magmatu. Ještě děsivější než výbuch v Yellowstoneu je předpověď zemětřesení o síle 10 stupňů Richterovy škály blízkosti Mariánského příkopu. Tak silné zemětřesení nemá v paměti naší civilizace obdoby. To znamená, že magma může snadno prorazit 5 kilometrů kůry. Jak může dojít k prasknutí magmatu v Mariánském příkopu, se dozvíte později v této zprávě. Jaké jsou příčiny této nestability jádra a zrychlení naší planety? Co tlačí magma ven? Pro pochopení této otázky je důležité vzít v úvahu informace astronomů a planetologů, protože podobné změny vnitru planet jako na Zemi probíhají nyní na všech planetách sluneční soustavy. Stejně jako na Zemi
se například na Uranu, Jupiteru a Venuši zvyšuje rychlost větru a velikost hurikánů. Na Marsu tají ledové čepice. Podívejme se na video o této problematice. V průběhu dvou desetiletí se jasnost Neptunu měnila podle 11letého slunečního cyklu. Ale po roce 1996 se tento proces narušil. V atmosféře Neptunu došlo ke globálním změnám. Důvodem je pronikání galaktického kosmického záření do spodních vrstev atmosféry, které ovlivňuje vznik bouří a hurikánů. Na Neptunu také probíhají neobyčejné bouře. A obrovská bouře, objevená v roce 2018, byla nejsilnější a nejjasnější a větší než Atlantský oceán. Při pohybu směrem k rovníku se měla rozpadnout, ale nestalo se tak. Otočila se a začala se od rovníku vzdalovat. Takové nepředvídatelné chování atmosféry je něco nového, potvrdila NASA. Na naší planetě galaktické kosmické paprsky také pronikají do střední vrstvy atmosféry a to nyní vede ke globální přestavbě atmosféry. Uran byl pokládán za klidnou planetu a aktivní počasí na Uranu vědci od roku 2007 vysvětlovali vlivem slunečního tepla na rovníku. Ale proč od roku 2014 na planetě zuří obrovské bouře? To nedokáže pochopit nikdo. Dříve teplota na Uranu klesala, ale od roku 2014 vědci pozorují rychlé zahřívání planety. Astrofyzik Henrik Mellin uvádí o Uranu následující. Na Uranu nebyly dříve pozorovány bouře takové síly jako od roku 2014, které tak silně korelují s dramatickým zahříváním horních vrstev atmosféry. Změny teploty atmosféry Uranu musí probíhat postupně. Ten fakt, že ke změně teploty došlo rychle, znamená, že se něco zásadně změnilo. Na Zemi je posledních 50 let také pozorován nárůst globální teploty atmosféry. Na naší planetě se zvětšila síla ničivých bouří, uragánů, začal se objevovat rekordní počet tornád. Každých 30 let se na Saturnu vyskytuje velká bouře. Ale v roce 2010 proběhla o 10 let dříve, než se čekalo a k dnešnímu dni je největší. Vesmírná sonda Cassini zaznamenala záblesky blesků. Pro porovnání, na Zemi by takové blesky byly nejsilnějšími za celou historii pozorování. Bouře vyvolala tepelné anomálie, které změnily cirkulaci, strukturu a složení atmosféry Saturnu od hlubokých vrstev povrchní. Následky této bouře mohou mít vliv na severní polokouli Saturnu dlouhé roky. Cassini rovněž poprvé za celou dobu pozorování zaznamenala obrovské prachové bouře na Saturnově měsíci Titanu. Ale vždyť i na Zemi se zvýšila rychlost větrů. Písečné a prachové bouře jsou častější. Stále častěji a častěji mohutné pásy písku zastěňují nebe a přinášejí dusný vzduch do mnoha částí Afriky, Asie, Ameriky a Evropy. Podle slov profesora astronomie Imke de Pater se v epicentru globálních změn nyní nachází i Jupiter. Nyní červené skvrny Jupitera vystupují nad mraky. Podle názoru badatelů to svědčí o zvýšení teploty v této oblasti. Jak řekl planetární vědec Michael Wong, nic podobného nebylo dříve pozorováno. A v proslulé velké rudé skvrně, největší bouři ve sluneční soustavě, se rychlost větru od roku 2009 do roku 2020 zvýšila o 10% a nadále roste. Což dříve nebylo nikdy pozorováno, také se staly častější případy anomálně silných blesků. Kromě toho vzrostlo množství erupcí sopek na měsíci Jupiteru Io. Mars je nejbližší obdobou Země. A všechny procesy, které jsme v poslední době pozorovali na Marsu, obří prachové bouře, sesuvy půdy, magnetické anomálie, zvýšená seismická aktivita, tání ledu, nyní probíhají i na Zemi. Mars se zahřívá a vědci se ztrácí v dohadech, proč se to děje. Ale příčina zahřívání Země a Marsu je tatáž. A není to spojeno s činností člověka. Probíhají změny i na Venuši. Jak ukazují údaje z orbitální sondy Venus Express,
rychlost větru na Venuši se zvýšila z 300 km za hodinu na 400 km za hodinu mezi lety 2006 až 2012. Až donedávna se planetologové dohadovali o geologické aktivitě Venuše. Nová studie odhalila na povrchu Venuše 37 čerstvých vulkanických struktur. Profesor geologie Laurent Montesi říká, poprvé můžeme potvrdit, že to nejsou starodávné sopky, ale aktivní. Stejně jako na Venuši, tak i na Zemi se probouzí stále více sopek a narůstá magmatická aktivita vnitru planety. V roce 1998 byl systémem DORIS zaznamenán prudký skok v jádrech planety, sluneční soustavy a v jejich měsících. Ve vědecké práci Jurie Barkina se říká, že vliv na sluneční systém jde zvnějšku a globální změny klimatu na planetách probíhají synchronně. Vidíme tedy, že na všech planetách s jádrem nyní dochází ke změnám klimatu a k aktivaci zemětřesení a sopek. Jádra planet se dostávají do nerovnováhy, která pohání rozstavené složky uvnitř planet. V důsledku toho začnou na povrch planet stoupat horké vnitřní proudy, které je ohřívají zevnitř. K tomu dochází i u plynných obrů, protože nemají hustá jádra. Podívejte se na Mars, nám nejbližší planetu. Rádi bychom vás upozornili na řadu dalších studií týkajících se této problematiky. Dne 4. května 2022 bylo na Marsu zaznamenáno nejsilnější zemětřesení, jaké kdy bylo na jiné planetě pozorováno. A to o síle 5 stupňů. Podívejte se na model tohoto zemětřesení na obrazovce. Seismologové zkoumající zemětřesení na Marsu se domnívají, že seismická aktivita je způsobena aktivací magmatu v marsovském plášti. Stejně jako se to právě teď děje na Zemi. Výzkum v roce 2022 navíc ukázal, že pod ledovými čepicemi na Marsu se nacházejí kapalné vodní oblasti, které vznikly v důsledku zvýšeného tepelného toku v marsovském nitru. Stejně, jako se to děje pod ledovci v Grónsku a Antarktidě na Zemi. Na počátku našeho výzkumu jsme začali pozorovat změny klimatu na planetách sluneční soustavy. Po roce 1996 se začaly objevovat články, které zaznamenávaly změny na jiných planetách. Všimli jsme si, že procesy na různých planetách probíhají synchronizovaně. Někteří vědci se domnívají, že je to způsobeno vlivem Slunce na klima. Jak však nyní vidíme, změny na jiných planetách se stupňují od nitra. To nás vede k domněnce, že příčina je spíše globální než problém jedné planety. Proto jsme začali interdisciplinárně zkoumat klimatické změny a geodynamiku a zjistili jsme, že příčina změn leží mimo naši planetu. Abychom pochopili celý obraz stupňující se katastrofy, je třeba odhalit ještě jeden klíčový aspekt, totiž, že kataklizmata na naši Zemi i na jiných planetách sluneční soustavy se odehrávají v cyklech. Podrobná analýza geologických informací ukázala, že již před 12 000 lety procházela naše planeta katastrofickými změnami podobnými těm, které se stupňují v současnosti. Podívejme se na video o tom. K podobným změnám, kterých jsme svědky nyní, došlo těsně před vrcholem zničující katastrofy před více než 12 000 lety. Tyto události se nazývají Allerecké oteplování a následné zalednění mladšího Driasu. Před 12 800 lety stoupla globální teplota během několika let až o 15 stupňů Celsia. Najednou roztála většina ledovců a Země se dostala z úplné doby ledové. V této době docházelo k extrémním záplavám a přírodním katastrofám a hladina moří intenzivně stoupala. Golfský proud se v té době zastavil, stejně jako se děje nyní. Vědci z Kansaské univerzity dokázali, že zhruba před 12 800 lety došlo na Zemi k obřímu požáru, který pokryl desetinu povrchu planety.
Jiní vědci také zjistili, že před 12 000 lety zuřily na Sibiři rozsáhlé požáry a nyní přibývá rozsáhlých požárů, které nelze uhasit. Na základě analýzy satelitních snímků vědci zjistili, že největší známé duny se tvořily před 10 až 13 000 lety na Sahaře i jinde, což vypovídá o obrovské síle větrů v období mladšího driasu. Krátkodobé zesílení větrů v tomto období bylo rovněž doloženo z grónských ledových jader a výzkumem na Aljašce. Na Zemi se nyní děje totéž, co na konci mladšího driasu. Vidíme, jak vichry, hurikány, tajfuny a tornáda sílí, jak ničí celá města a srovnávají je se zemí. Právě během změny cyklu před 12 000 lety došlo k silné seismické aktivitě. Dokládají to radiokarbonové analýzy i paleogeografické rekonstrukce období mladšího driasu. Ve stejném období, tedy před více než 12 000 lety, stejně jako nyní, došlo k dramatickému oslabení magnetického pole a posunu pólů, kterému se začalo říkat Göteborgská exkurze. Příčinou všech těchto náhlých změn byla anomální magmatická aktivita způsobená změnami v jádře. To se projevilo rozsáhlými sopečnými erupcemi, které vědci zaznamenali v mladším driasu na základě prachu a stop kyselých dešťů v ledovcových jádrech. Analýza sedimentů nalezených v halově jeskyni poukazuje na sopečné erupce, které způsobily sopečnou zimu asi před 13 000 lety a zalednění celého světa. Po náhlém oteplení v mladším driasu došlo ke stejně náhlému ochlazení. Tato událost vedla k masovému vymírání megafauny. Na severních svazích Sibiře byly v ledu objeveny tisíce zmrzlých mamutů a dalších savců. Došlo k dramatickému poklesu lidské populace, včetně vymření kromaňonců. Všechny tyto katastrofické události se odehrály během několika málo desetiletí. Jak vidíte, posun magnetických pólů začal na konci driasu, stejně jako probíhá nyní. A v důsledku vzestupu magmatu docházelo na planetě ke katastrofickým erupcím. V té době vyhynulo 90% megafauny a došlo k demografické katastrofě, kdy se počet lidí snížil na 140 tisíc. Tentokrát to však bude mnohem horší a brzy zjistíte proč. Při analýze geologických dat za posledních 100 tisíc let jsme si všimli, že k dramatickým posunům magnetických pólů dochází s určitou periodicitou. Podívejte se na graf. Uvidíte časové intervaly, kdy k těmto posunům pólů došlo. Je to přibližně jednou za 12 až 13 tisíc let. Podle geologických důkazů došlo v těchto obdobích také k oslabení magnetického pole 8 až 10krát. Připomeňme si, že totéž se děje i dnes. Naše magnetické pole slábne 10krát rychleji než v minulém století. Vy i já už víme, že změny magnetického pole se nedějí sami od sebe, ale v důsledku změn v jádru planety. Vidíme tedy, že každých 12 000 let se pohyb zemského jádra z nějakého důvodu dramaticky mění. A to vše je způsobeno něčím cyklickým, co způsobuje náhlé poruchy v jádře. Také podle studií ledových jader dochází každých 12 000 let k anomálnímu nárůstu sopečné činnosti. Již víme, že je to způsobeno vzestupem magmatu směrem k zemské kůře. Na grafu vidíte, kdy k těmto erupcím došlo. Velikost kruhů odráží velikost erupce. Všimněte si velkých červených kruhů. Ukazují, že sopečné erupce jsou katastrofičtější každých 24 tisíc let. Tyto erupce supervulkánů vyhladily prakticky veškerý život na planetě. Archeologické nálezy ukazují, že pokaždé, když došlo k těmto katastrofickým erupcím, vymřely takřka celé druhy Homo sapiens. Sopka Taupo na Novém Zélandu vybuchla před 24 tisíci lety a Elbrus před 48 tisíci lety. Obě tyto sopky již v těchto dnech vykazují známky abnormální aktivity. Jen minulý měsíc došlo v oblasti Taupo k 700 zemětřesením.
A před 72 až 74 tisíci lety došlo k erupci sopky Toba. Byla to jedna z nejsilnějších erupcí na Zemi za posledních 25 milionů let. Archeologové se domnívají, že tuto katastrofu přežilo 2 tisíce až 10 tisíc lidí na celé planetě. Což znamená, že lidstvo bylo jen krůček od vyhynutí. Je důležité si uvědomit, že každých 12 000 let se klima dramaticky mění a průměrné teploty na planetě stoupají o 10 až 15 stupňů Celsia. To je doprovázeno katastrofickými záplavami a jinými přírodními katastrofami. Podívejte se na graf, který ukazuje, že každých 12 000 let dochází k prudkému nárůstu teploty. Je důležité si uvědomit, že podle dat získaných z ledovcových jader se koncentrace CO2 v důsledku ohřívání oceánů během každého cyklu zvyšuje. To se děje i nyní. CO2 skutečně stoupá, ale nemá to nic společného s lidskou činností, stejně jak tomu nebylo v minulosti. V současné době jsme svědky kritického nárůstu klimatických katastrof na Zemi. Víme však, že k takové změně jádra došlo naposledy před 12 000 lety. Červená šipka označuje náš čas. Jak vidíte, od předchozího vrcholu nás dělí 12 000 let. Fakta a data jsou velmi tvrdá. Stopy tohoto cyklu katastrof v geologické minulosti planety mají kvůli nepřesnosti metod určování stáří rozmazané hranice v čase. Čím dále do minulosti, tím větší je chyba, která se může pohybovat v řádu tisíců let. K cyklickým kataklizmatům však dochází přesně každých 12 000 let. A taky jsme bohužel nuceni konstatovat, že se nacházíme v dalším takovém cyklu. 12-tisíciletý cyklus klimatických katastrof, který navíc překrývá ještě katastrofičtější 24-tisíciletý cyklus. Bohužel nás tedy čeká ten nejhorší scénář. Vidíme, že tlak magmatu již narůstá. O čem to vypovídá? Jste chytří lidé a umíte skvěle předpovídat na základě daných faktů. Ukazuje se, že klimatické změny a přírodní katastrofy, kterých jsme dnes na Zemi svědky, jsou jen začátkem. Ještě to není skutečný problém. Skutečné potíže jsou fakticky teprve před námi. A podle našeho matematického modelu je to velmi, velmi blízko. S ohledem na progresy jsme vypočítali, jak probíhaly 24 000 leté cykly. A analýzou současné situace jsme vypočítali jednotlivé etapy. Kdy bude vrcholit a jak skončí? To se dozvíte dále. Co však způsobuje cyklus kataklizmat a každých 12 000 let ovlivňuje jádro naší planety? Podívejme se na video. Vědci se domnívají, že tato cykličnost je galaktické povahy, to je související s rotačním cyklem galaxie. Záření ve středu vesmíru ovlivňuje sluneční soustavu každých 12 000 let a dokonce ovlivňuje i slunce. V roce 1998 došlo ke skoku nejen v zemském jádru, ale i na měsíci, slunci a dalších planetách. V posledních desetiletích začali vědci zaznamenávat prudké klimatické změny na všech planetách a družicích sluneční soustavy. Nárůst počtu obřích bouří a hurikánů, anomální teplo a zvýšenou vulkanickou a seismickou aktivitu. Země nyní zaznamenává zvýšený tok kosmického záření v důsledku nízké aktivity slunce. Vědci našli důkazy, že k bombardování kosmickým zářením docházelo i před 12 500 lety. Kromě toho, každých 12 000 let zasáhne planetu neznámý proud prudké kosmické energie z centra vesmíru. Tento vysokoenergetický náraz probíhá na mikroúrovni a má obrovský potenciál, který může způsobit posun jádra planety. Galaktické záření narušuje životní cykly biosféry. Stromy masivně vypouštějí více oxidu uhličitého. Bažiny vypouštějí sloučeniny smrtících plynů. Tentokrát by se Země mohla stát další mrtvou planetou. Stejně jako Mars. Imunitní systém planety je nyní zničen toxiny, které naše technogenní civilizace vylučuje.
Nemocný organismus planety nemusí přežít obrovský stres, který cyklus jednou za 12 000 let vyvolává. Každých 24 000 let jsou katastrofy ničivější, protože se sluneční soustava přibližuje záření z centra vesmíru. Nyní se dostáváme do bodu, kdy se blížíme interakci. Planeta dožívá své poslední roky a s ní i my, pokud nic neuděláme. Jak jste právě slyšeli ve videu, příčinou změn v jádře je kosmický vliv, který přichází z centra vesmíru. Naše planeta je tímto kosmickým působením ovlivňována každých 12 000 a 24 000 let. Proč má cyklus takovou periodicitu? Galaxie vykoná jeden úplný oběh kolem své osy za 220 milionů let. To znamená, že 12 000letý cyklus není galaktickým rotačním cyklem. Možná nás jednou za 12 000 let zasáhne nějaký pulsár. Na dráze naší sluneční soustavy však nejsou žádné takové zdroje záření, které by každých 12 000 a 24 000 let vytvářely tak vysokoenergetické záblesky, jež by ovlivnily jádra planet. To naznačuje, že zatím nevíme příliš dobře, co je to galaxie. Otázka, co tento dopad způsobuje, není dostatečně objasněna. Nicméně každých 12 000 let dojde k nejsilnějšímu dopadu na celou sluneční soustavu a každých 24 000 let je tento dopad o řád silnější. Celá sluneční soustava je vystavena nějakému vysokoenergetickému působení z hlubin vesmíru. Říkejme tomu vnější kosmický vliv. Jedná se o druh energie, který současná věda dosud prakticky nezkoumala. Vidíme pouze důsledky působení této energie, které vedou ke změnám v jádru a katastrofám v planetárním měřítku. Tento náraz má velmi vysokou energii, v jejímž důsledku dochází k silným změnám v mikrokosmu. Například v letech 2003 až 2013 došlo ke kritickému snížení nábojového poloměru protonu v atomu vodíku o 4%. Tato konstanta byla dříve považována za stabilní. Pro někoho tato informace nic neznamená, ale pro mnohé, kteří chápou, co to znamená, to byla hrozná zpráva a vážná předzvěst. To znamená, že toto záření je schopno ovlivnit nejen jádra planet, ale i mikrosvět. O tom, jaký je tento dopad, budeme dnes dále diskutovat. Nyní je důležité, abychom pochopili jednu velmi důležitou věc. Pokud planeta prošla předchozími cykly, sice s velkými ztrátami, ale prošla, tentokrát to bude mnohem horší. Když shrneme všechny příznaky klimatických změn na planetě, vidíme, že dnešní události jsou mnohem rychlejší než v předchozích cyklech. To, čím naše planeta prochází nyní, bylo v předchozích cyklech ve druhé fázi. Nyní je to pro nás již v první fázi. To naznačuje, že budoucí klimatické katastrofy budou několikanásobně tvrdší a ničivější a že je planeta nepřežije. Proč? Protože jsme zničili ekologii naší planety a vlastně jsme zabili její imunitu. Toto je právě ten antropogenní faktor, který nebudeme schopni v tak krátké době změnit. Všechny časové údaje naznačují, že destruktivní procesy se jen zhoršují a zrychlují. Bylo nám řečeno, že takové změny trvají tisíce let. Ale to je nesmysl. Vše se děje mnohem rychleji. A vědci již nyní tvrdí, že ke změně klimatu, která byla předpovězena za 100 let, dochází již nyní. Díky Bohu, že mnozí vědci mají odvahu říci, že se přepočítali, že se vše děje rychleji, lavinovitě a vážněji, než se zdá.
i když my o tom mluvíme již dlouho. Udělejme si mezi výsledky. Vstupujeme do nejnebezpečnějšího kataklizmatického cyklu trvajícího 24 tisíc let. Ekologie planety je zničena a imunita planety je oslabena. Ačkoliv jsme ještě ani nevstoupili na vrchol cyklu, katastrof a kataklizmat již přibývá alarmujícím tempem. V tomto případě nepomohou ani podzemní bunkry, které se prostě roztaví, jak bude magma stoupat ze spodu. A nyní ke klíčové otázce naší zprávy. Za jak dlouho dojde k vrcholné katastrofě našeho cyklu? Podívejte se prosím znovu na graf seismické aktivity. Jasně vidíte exponenciální růst, nekontrolovaný exponenciální nárůst počtu zemětřesení. Tento vývoj probíhá podle matematického vzorce. Spočítali jsme ho společně se špičkovými vědci, geology a analytiky. A na základě výpočtů modelovali progresy akcelerace zemětřesení v budoucnu. A to, co jsme zjistili, bylo naprosto děsivé. Proč? Přesvědčte se sami. Jak vidíte, míra nárůstu seismické aktivity je šokující. V každé další fázi se počet zemětřesení zvyšuje třikrát. Pokud by vaše podnikatelské příjmy rostly takovýmto způsobem, byli byste těmi nejúspěšnějšími biznismeny, ale bohužel, toto je míra progrese našeho společného konce. Čím více zemětřesení nastane, tím více se zvýší jejich síla. A do roku 2028 bude na Zemi každý den 1000 ničivých zemětřesení. A v roce 2036 bude více než 1 000 000 zemětřesení ročně. Přemýšlejte o tom. Více než 1 000 000 zemětřesení ročně. Co to je, když ne náš konec? V roce 2028 bude život téměř nesnesitelný. Bude to doslova za 6 let. Pomyslete na to, že váš pohodlný rodinný život, vaše podnikání a vaše plány za 6 let skončí. A v roce 2036 nastane konec lidstva. Proč při výpočtech používáme exponenciální model růstu a nikoli lineární model růstu, jak to dělají zastánci teorie antropogenního globálního oteplování? Protože bereme v úvahu celou řadu faktorů, které se vyskytují vnitru Země. A dnes jste spolu s námi zjistili, jak rychle postupují klimatické katastrofy. Abychom pochopili, jak rychle to může probíhat, můžeme to asociativně přirovnat k vaření mléka v hrnci. Zpočátku se zahřívá postupně, ale pak náhle mléko vře a uniká z hrnce. Zohledňujeme také setrvačnost procesů. Předpokládejme, že jedete osobním automobilem rychlostí 20 km za hodinu. Brzná dráha bude 2 metry. Pokud však jedete rychlostí 80 km za hodinu, brzná dráha je více než 30 metrů. Totéž platí pro postup kataklizmat. Čím déle budeme čekat, tím větší bude setrvačnost i brzná dráha. Všichni na světě se nacházíme v jednom obrovském autobusu, který zrychluje. A před námi je propast. Všem se zdá, že to na konci ubrzdíme. Ale zapomínáme na setrvačnost. Pokud nyní aktivujeme mechanismy protiopatření proti kosmickému dopadu a všechny účinky na nás se zastaví, takže se planeta začne vzpamatovávat, budeme muset vydržet ještě mnoho let kataklizmat a zemře spousta lidí. Pokud to budeme protahovat dalších 5 let, rychlost a progrese klimatických událostí se výrazně zvýší. Už to nebudou 2 metry nebo 2 roky brzdění, ale mnohem více. Ještě máme čas, ale ten čas zaplatíme našimi životy. Naši ekonomové z různých zemí spočítali, jak se tato progrese kataklizmat odrazí na světové ekonomice. Zde vidíte graf této progrese. Dynamika je jasná. To svědčí o tom, že ke zhroucení globálního ekonomického systému dojde již v roce 2030. Již v roce 30
Nebude světový HDP schopen pokrýt všechny ztráty způsobené klimatem. Veškerý světový biznis má ve skutečnosti před sebou maximálně 6 až 7 let. A v dalším období budou procesy ještě kritičtější. Proč? Docházíme k velmi smutnému závěru. Kdybychom žili ve 12-tisícovém cyklu, i když s velkými ztrátami, prošli bychom jim jako civilizace a pokračovali v existenci. Nacházíme se však ve 24-tisíciletém cyklu. Soudě podle toho, jak ho naše planeta zažila dříve, došlo k totální destrukci. Vybuchly supervulkány, většina života byla jednoduše smetena. A náš matematický model, který bere v úvahu komplexní údaje o tom, jak probíhaly změny klimatu dříve a jak probíhají nyní, umožňuje pochopit, že Země jde ve stopách Marsu. Propočítali jsme různé scénáře a došli jsme k závěru, že v jakékoliv i té nejmírnější verzi současného cyklu celé lidstvo zahyne. A podle našeho matematického modelu k tomu dojde nejpozději v roce 2036. Ano, už teď procházíme těžkými časy. Ekonomická krize, geopolitická krize. Mnohé regiony planety jsou skutečně na pokraji hladu. Dochází k rozsáhlým katastrofám, někde spalující sucha a někde hrozné záplavy, hurikány, tsunami, zemětřesení. A představte si, co se stane, když na planetě po zemětřesení nezbude téměř žádné živé místo, když už bude velká část rozpočtů všech zemí použita na pokrytí ztrát způsobených katastrofami. Samozřejmě se kriticky zhorší životní podmínky. Ceny všeho porostou. Vody a potravin, plynu a benzínu. Ale za 14 let už nikdo nebude potřebovat vodu, potraviny, plyn a benzín. Nic. Protože potom, co se stane nejpozději v roce 2036, ji už nikdo nebude potřebovat. Připravili jsme podrobný model událostí, které nastanou v budoucnu. Nyní vám jej představíme. Považujeme za svou povinnost vás podrobně informovat o závažnosti situace. Velikost událostí jsme odvodili z progrese, kterou jsme byli schopni odhadnout na základě nárůstu počtu a síly zemětřesení. Další vývoj těchto událostí vede k vnitřnímu praskání kůry naší planety. Magma těmito trhlinami začne stoupat s progresí geometrické řady, kterou jste viděli na grafu. To pak dál místy povede k mikrotrhlinám kůry, což zvýší magmatickou aktivitu. A bude se ještě zvyšovat, dokud nedojde k tomu, že v nejtenčí části zemské kůry, v oceánu, dojde k masivnímu prasknutí. To je nevyhnutelné. K tomuto zlomu dojde s pravděpodobností 99,9% v Mariánském příkopu. Zde jsou právě zaznamenána hluboká zemětřesení a zemská kůra je zde nejtenčí na planetě. Pouhých 5 kilometrů. Zpočátku, když se malé množství vody setká s magmatem, dojde nejprve k prolomení kůry, která prudce exploduje. Poté dojde k sérii mikrotrhlin, podobných jednotlivým výbuchům jaderných bomb, které prorazí Mariánský příkop. Ale to nejhorší přijde v zápětí. Abychom pochopili, co se stane dále, ukážeme vám nyní experiment. Vidíte, co se stalo při setkání obrovského množství vody s rozžaveným magmatem. Vidíte ty výbuchy? A teď to vynásobte 100 miliardkrát. Obrovský objem magmatu z magmatického chocholu v okamžiku protrhne Mariánský příkop. A miliardy metrů krychlových vody se setkají s miliardami metrů krychlových magmatu. V důsledku náhlého rozpadu oceánské vody se na dně Mariánského příkopu pod obrovským tlakem uvolní kyslík a vodík. Proběhne obrovský výbuch. Tento výbuch by byl ekvivalentem tisícinásobku všech zásob jaderných zbraní,
které jsou na Zemi k dispozici. Pod extrémním tlakem oceán nejen vyvře, ale i exploduje. Zvedne to obrovský sloupec páry, smíšené s prachem. Tento obrovský sloupec páry se pod obrovským tlakem vyžene tak vysoko, že protrhne naši atmosféru. Atmosféra se stočí jako deka a bude odfouknuta slunečním větrem. Naše atmosféra bude tak doslova smetena spolu s veškerým vodním obalem. Zároveň tato obří exploze způsobí silné vodní rázy nasměrované do naší planety. Protože 11 kilometrů vody v Mariánském příkopu je obrovský tlak v místě, kde dojde k explozi. A tento tlak se zase projeví jako hydraulický ráz. Dojde k silné tlakové vlně nasměrované do středu planety, do magmatu, která se bude tangenciálně rozcházet, což vyvolá další kavitační procesy. To povede k prudké expanzi magmatu ve všech směrech 10x. To znamená, že magmatu bude 10x více. Planetu to doslova roztrhne zevnitř. Magma z takového rázu se chová jako plynná látka. Všechny sopky, trhliny, zlomy, všechny hranice litosférických desek by praskly a vybuchly současně. Zemi zaplaví proudy lávy, stejně jako se to stalo na Marsu. V důsledku nárazu se vnitřní jádro samozřejmě odrazí a pohyb vnějšího jádra se zastaví. Naše planeta zemře. Tento proces zabere jen několik minut. V důsledku zastavení jádra zanikne elektromagnetické pole naší planety a téměř celé gravitační pole. To znamená, že všechny družice spadnou z oběžné dráhy Země. To se týká i měsíce. Pokud se měsíc bude nacházet nad východní polokoulí, bude výbuchem odhozen a přitahován Sluncem. A pokud se měsíc bude nacházet nad západní polokoulí, spadne na Zemi v okamžiku, kdy se gravitační pole zhroutí. No, to už se ale nás lidí nedotkne. Již nás to neohrozí. Protože jako lidstvo v důsledku těchto událostí zcela zanikneme. Jako lidstvo přestaneme existovat. Tento matematický model naznačuje, že pokud proces destrukce bude dostatečně pomalý a nedojde z důvodu jiných faktorů k jeho zrychlení, pak se vše, o čem nyní mluvíme, stane v říjnu 2036. Vy nyní vidíte před očima časovač, který odpočítává čas do doby, kdy planeta jako živá planeta, obývaná životem, již nemůže více existovat. A to za předpokladu, že se neobjeví další spouštěcí faktory. Těmi může být pád meteoritu, výbuch jaderné bomby, zesílení vibrací samotného jádra, výbuch supervulkánu. Hrozba jaderné války nyní visí nad celým světem. S veškerou vážností můžeme konstatovat, že jaderná válka by v této době urychlila apokalypsu. Způsobila nenapravitelné škody, zcela zničila ekonomiku a přispěla k destabilizaci a urychlení procesů uvnitř jádra. Urychlíme náš soudný den. Není to řešení. Je to obrovská hloupost. Připravujeme se o poslední možnost něco udělat. Nyní není čas se rozdělovat a bojovat. Je čas se sjednotit a řešit globálnější problémy, než jsou geopolitické spory. Žijeme v době, kdy přežití celého lidstva musí mít přednost před soukromými zájmy některých zemí. Proč jsme tato čísla a prognózy nezveřejnili dříve? Proč to nebylo zahrnuto v naší zprávě, která byla zveřejněna před 8 lety? Protože jsme museli vše ověřit a přepočítat. A k naší velké lítosti, všechny události, které se během této doby odehrály, náš model potvrdili a učinili z něj axiom.
Nejznepokojivějším ukazatelem, který nás přiměl k tomu, abychom nyní hovořili o datech, je nárůst zemětřesení s hlubokým ohniskem. Viděli jsme, že procesy se blíží k cíli. A to je děsivé. Proces se zrychluje. Dobře víme, že oblast Mariánského příkopu je subdukční zónou, tedy oblastí, kde se deska plazí pod jinou desku. Důvodem, proč jsme 3D model Mariánského příkopu znázornili tímto způsobem, je však skutečnost, že spodní deska je již nyní rozpouštěna magmatem. Mnoho desek je nyní erodováno ze spodu. Jsou rozpouštěny roztaveným magmatem, které stoupá z hranice jádra a mantlu. Proč říkáme, že se deska tak rychle rozpouští? Podívejte se, jak rychle si v posledních letech razí cestu vzhůru žhavé hlubinné magma. Vzpomeňte si na průnik magmatu v Bransfieldově průlivu u pobřeží Antarktidy. Šokující je také to, jak rychle se v květnu 2019 objevila nová sopka u ostrova Mayotte u afrického pobřeží. To znamená, že procesy uvnitř země, které dříve trvaly miliony let, se nyní odehrávají během několika měsíců. Proč říkáme, že na dně Mariánského příkopu dojde k explozi magmatu? Protože je tam obrovský tlak vodního sloupce. Protože magma, které vystupuje z hlubin, je mnohem žhavější a má jiné chemické složení než magma, které obvykle vystupuje při podmořských erupcích. Navíc k výbuchu dojde právě proto, že bude v hlubinách stlačován jak tlakem magmatu, tak vodního sloupce. Voda prosakuje trhlinami vstříc magmatu. Proto bude výbuch v uzavřeném prostoru mnohonásobně silnější než výbuchy, ke kterým dochází v otevřeném prostoru. Srovnávat v tomto případě tento výbuch s podmořskou sopečnou erupcí je jako srovnávat miliardu metrů krychlových magmatu se lžičkou lávy. Rozdíl je značný a podmínky jsou odlišné. Ve skutečnosti se však jako lidstvo nemusíme soustředit na okamžik hydraulického nárazu v roce 2036. Je jedno, zda k výbuchu dojde nebo ne. Nikdo z nás se ho nedožije. My jako lidstvo zemřeme mnohem dříve, kvůli své hlouposti a nelidskosti. Máme sice ještě 14 let, ale rok 2036 je konec. Poslední bod, kdy se Země změní ve stav Marsu. Do dne hydraulického dopadu nás čekají stratovulkanické erupce i supertajfuny, které smetou nejen města, ale celé kontinenty. Právě teď se to zdá jako fantazie. Již dlouho říkáme, že tajfuny se dostanou na pevninu a naberou rychlost. Ačkoliv je to nemožné, odporuje to fyzice. Před 10 lety nám to nevěřili, ale teď už to vidíme. Dnes tajfun, který se přiblíží k pevnině, nabírá hybnost. Podle našich výpočtů existuje ještě jedna oblast, kde by mohlo dojít k výronu magmatu. Je to oblast extrémně nízké anomálie geoidu v Indickém oceánu. V této oblasti vystupují z hranice jádra a mantlu obrovské objemy žhavého magmatu, které také mohou prorazit. Toto téma nadneseme na jedné z mezinárodních diskuzí, které se budou konat bezprostředně po skončení fóra na kanálu Tvořivá společnost. Na mezinárodních diskuzích se také dozvíte, proč Mars, kdysi živá planeta s atmosférou, oceány a vegetací, zanikl v důsledku hydraulického nárazu během 12 000 let trvajícího cyklu kataklizmat. Máme více informací, ale dnes jsme je nepředložili. Proč ne? O všech faktech můžeme mluvit celé dny. V této zprávě jsme nepoužili vlastní měření, protože tyto údaje nebyly dosud nikde zveřejněny a nechceme, aby někdo nabyl falešného dojmu, že se snažíme manipulovat s něčím názorem. Z těchto důvodů se v současné době zaměřujeme pouze na informace, které jsou dostupné ve veřejných zdrojích.
Tyto materiály si můžete prostudovat sami. I člověk bez vyššího vzdělání, který není genius, bude schopen provést jejich výpočty a dojít ke stejným závěrům, k jakým jsme dospěli my. Žádná jiná výzkumná skupina na světě se nezabývá klimatickým problémem tak komplexně a ze všech úhlů pohledu. A to už dlouho. Díky tisícům dobrovolníků, odborníků a lidí s dobrým srdcem. Proč se ostatním vědcům nepodařilo zjistit to, co jsme zjistili my? Všichni se dívají jen z jedné strany. Když se zeptáte vulkanologa, zda ví něco o magnetickém poli, odpoví vám, že ne. Seismologové si jako zdroj informací vybírají pouze jednu databázi a všechny ostatní databáze zcela ignorují. Není ani jejich úkolem zjistit, jak vypadá celkový obraz. Hledají pouze v rámci své země. V našem výzkumu uplatňujeme mezinárodní a interdisciplinární přístup. Díky tomu můžeme vidět celkový obraz. A nyní jej můžete vidět i vy. My budeme první, kdo bude rád, když uděláme chybu v našem modelu. Ale bohužel, čím dále jsme tuto problematiku studovali, tím více jsme byli přesvědčeni o nevyhnutelnosti katastrofy. O to víc jsme přemýšleli, jak to zastavit. Hledali jsme řešení a našli jsme ho. Zatím víme, že energie, která ovlivňuje naši planetu a způsobuje destabilizaci jejího jádra, je podobná energii, díky které se provázané částice spojují na různých koncích galaxie. Také přesně víme, že to není vliv neutrin nebo elektromagnetický vliv, je to něco jiného. Ale přesně chápeme, že tato energie kosmického záření je fyzikální povahy, což znamená, že s ní lze fyzicky manipulovat, například je oslabit, zastavit, přesměrovat a tak dále. Aby však bylo možné s ní jakkoliv manipulovat, je třeba vyřešit dvě klíčové zadání. Prvním je studium povahy tohoto kosmického záření, které leží za hranicemi nám známé fyziky. Druhým úkolem je najít zdroj takové energie, který by měl stejnou nebo větší sílu než toto kosmické působení a naučit se tuto energii využívat stejným způsobem, jakým využíváme elektřinu. Pokud tyto dvě zadání vyřešíme, teprve pak budeme schopni čelit cyklickému kosmickému záření a zastavit jeho katastrofické účinky na naši planetu. Ano, na výzkumu tohoto nového zdroje energie pracujeme již desítky let, a to poměrně úspěšně. Ale i když bychom si to přáli, naše schopnosti nestačí k tomu, abychom dosáhli kýženého výsledku. V tak krátkém čase to lze provést pouze ve spolupráci se skutečnými vědci z celého světa. Někteří lidé se ptají, jak může věda v tak krátké době 5 až 6 let objevit nový zdroj energie a naučit se ho využívat, když nám trvalo 6 000 let, než jsme objevili elektřinu. Pokud jde o tento nový druh energie, podle našich informací již mnoho uzavřených laboratoří provádí výzkum v tomto směru. Musím vás však honem zklamat, že k dnešnímu dni nehledají tuto energii pro stabilizaci jádra naší planety. Veškerý utajovaný vývoj v této oblasti je prováděn výhradně za vojenským účelem. Aby ten či onen stát dosáhl světové nadvlády prostřednictvím vývoje nových zdrojů energie. Vědci, kteří pracují v takových uzavřených konstrukčních kancelářích, nejsou nikomu známi. Státy je záměrně tají, protože se jim nevyplatí zveřejňovat své génie, na které spoléhají pro své strategické účely. Ale právě tito vědci mají skutečný potenciál nás zachránit, protože oni už mají potřebné dovednosti, zkušenosti a chápou procesy, o kterých světoznámí nositelé Nobelových cen, pojídači grantů a kariéristé nikdy ani neslyšeli.
Pokud nyní navrhneme státům, aby sjednotili vědecký potenciál k nalezení východiska, předhodí nám tyto požírače grantů a oportunisty, kteří jsou v této problematice, kterou je třeba řešit, naprosto bezradní. V souladu s tím nebudou schopni žádným způsobem zajistit přežití lidstva. Pokud jde o skutečné vědce, kteří to budou umět, nikdo jim to nedá. Jsou zavření jako vězni. A budou tam tak dlouho, dokud bude naše světová společnost žít v konzumním formátu. Formátu věčného závodu o nadvládu, vliv, zdroje a hlavně o moc. Protože každý stát v závodě o nadvládu do poslední chvíle skrývá své skutečné nejlepší mozky. Skutečná podstata dnešního problému tedy spočívá v tom, že vědce nelze sjednotit ve stávajícím formátu společnosti. Pokud tedy chceme skutečně přežít, měli bychom změnit samotný formát společnosti, samotný model našeho společenského uspořádání. Potřebujeme takovou podobu společnosti, která by neposkytovala podmínky pro vypuknutí válek a kde by bylo nemožné, aby jeden člověk vládl miliardám. A je jedno, jak se tento formát bude jmenovat. Důležité je, jaké podmínky ve společnosti vytvoří. Díky mnohaleté práci a rozsáhlému výzkumu jsme přišli s modelem, který klade na první místo lidský život. Tento model se nazývá tvořivá společnost. Model tvořivé společnosti vytváří ve světě takové podmínky, v nichž budeme jako lidstvo konečně schopni zastavit soupeření o zisk a moc a hlavně budeme schopni posadit k jednomu stolu skutečné geniální vědce. Jen tak bude mít lidstvo šanci v co nejkratším čase najít, jak tomuto kosmickému záření čelit. Zastavit destabilizaci jádra a zastavit růst klimatických katastrof. V tvořivé společnosti dostane lidstvo šanci přežít. A co víc, dostaneme šanci vybudovat jednotnou civilizaci, jakou bychom měli být, aby lidstvo už nikdy nečelilo podobným hrozbám. Tvořivá společnost je naší skutečnou šancí na život. V dnes představené zprávě jste slyšeli výsledky mnohaletého výzkumu prováděného velkým interdisciplinárním týmem vědců z celého světa. Za více než 10 let jsme společně s velkým množstvím předních specialistů, dobrovolníků a zainteresovaných expertů shromažďovali analytická data, ověřovali informace, čísla a fakta, prováděli praktické experimenty a teoretické výpočty, na kterých jsme později vytvořili matematické modely a prognózy. Je pro nás dnes velkou ctí mluvit pravdu jménem tak obrovské mezinárodní komunity skutečných vědců, která se skládá z nejlepších zástupců svých oborů. Jak bychom nyní chtěli každému z nich osobně a veřejně vyjádřit svou vděčnost a jednoduše poděkovat za jejich gigantickou nezištnou práci ve prospěch celého lidstva. Bohužel, ale dnes většině z nich nebudeme moci veřejně poděkovat. A je proto několik důvodů. Bohužel, někteří z těchto skvělých lidí, důstojných vědců, dnes již nejsou mezi námi. Mezi nimi jsou ti, kteří byli zabiti, někteří za podivných okolností, protože se snažili mluvit pravdu o klimatu. Mluvit pravdu proti mnoha miliardové mafii. A právě kvůli takto do očí bijícím precedentům je většina naší vědecké komunity z pochopitelných důvodů nucena zůstat dlouhá léta inkognito, aby si zachránila nejen životy. Ostatně mnoho z nich pracuje pro oficiální vědu v laboratořích a výzkumných centrech po celém světě. To jim umožňuje mít možnost studovat potřebné materiály, mít přístup k vybavení, provádět odpovídající vývoj, experimenty a výzkumy, které jsou dnes velmi potřebné pro záchranu lidstva. Proto, aby nestratili přístup k potřebným možnostem, senzorům, laboratořím,
jsou kvůli spotřebitelskému formátu nuceni nepropagovat své skutečné názory na probíhající klimatické změny, ale držet se obecné linie. A někdy jsou dokonce nuceni veřejně podpořit hypotézu o CO2 a antropogenních klimatických změnách, nebo dokonce podepsat protokoly o tom, že se klima údajně nemění. Ale všichni tito lidé nejsou drženi tituly a platy. Nehoní se za tituly a uznání, protože dobře vědí, že o trochu víc a celé lidstvo od toho bude daleko, když se dnes nic neudělá. Jako slušní, čestní lidé, přestože mohou přijít o práci a příjem, věnují veškerý svůj volný čas testování a rozvíjení hypotézy prezentované ve zprávě. Ano, většina naší mezinárodní vědecké komunity, která pracovala na této zprávě, se dnešního fóra nemůže zúčastnit. Ale dnes máme tu čest vyjádřit pravdu jménem těchto skutečných hrdinů. Tuto pravdu dnes známe díky nim. Díky nim dnes zaznívá. Klaníme se před těmito skutečnými vědci. Jejichž práce pro nás všechny a vlastně pro celé lidstvo je skutečnou spásou. Ano, dnes nemáme právo vyslovovat jejich jména a příjmení. Pouze v tvořivé společnosti bude svět schopen rozpoznat skutečné hrdiny, kteří stáli za celým tímto výzkumem po celá ta léta. Jména skutečných autorů hypotézy, představené v dnešní reportáži, se dozvíme až v tvořivé společnosti. A budete opravdu překvapeni, jak skvělá jména a příjmení mezi nimi uslyšíte. Nyní vám chceme ukázat fragment z programu Probuzení za účasti Igora Michajloviče Danilova. Už nebudeme žít tak, jak jsme žili dosud. Už se nevrátíme do toho poklidného světa, který jsme měli doslova ještě před rokem. Ano, před rokem to bylo ještě snesitelné, před rokem to bylo ještě dobré. Ale tento rok, 2022, od narození Krista, mnohé změnil. Mluvili jsme již o tom před 10 lety, že přijde rok 2022 a vy to všechno uvidíte. Přišel. A mnoho lidí prozřelo. Ano, souhlasím. Lidé začali chápat, že se světem není něco v pořádku, že byly celá 10 letí klamání. Byla jim vnucena teorie o antropogenním faktoru, že tak trochu teď spojíme úsilí, zavřeme pár továren, přestaneme používat, řekněme, auta, která vypouštějí hodně oxidu uhličitého, nebo uděláme něco jiného a všechno se zlepší. Ale ono se nezlepšilo. A teď mnohým lidem dochází, že zelená energetika způsobila životnímu prostředí mnohem větší škody, než obvykle způsobují uhlovodíky. A je to tak. A že není v co doufat. A co je nejhorší, není v koho doufat. Konec konců, podívejme se hlouběji. Od roku 1996 se do studia právě tohoto klimatu zapojuje stále více lidí. Kolik vědců se tím zabývalo a zabývá i nyní? A kolik z těch, kteří chtěli říct pravdu, vystoupilo a začalo mluvit? Naši přátelé, ti vědci, kteří pracovali s námi, kolik z nich bylo zabito? A kdo je zabil? Jednoduchá otázka. Ti, kteří nám lhali a programovali nás, aby se ostatní neodvážili ani otevřít ústa, zatímco oni kradou naše peníze, schovávající se za jakési mýtické klimatické změny, způsobené antropogenním faktorem, že prý CO2 tady všechno zničilo. My jsme lidi, varovali již Bůh ví kdy. Je pravda, že jsme neodhalili všechno. Byla to stručná zpráva. Ale řekli jsme, lidé, věnujte tomu pozornost, protože se zvýšilo množství neutrin, vycházejících ze země. Velmi výrazně se zvýšilo. A to svědčí o tom, že tam uvnitř naší planety došlo ke globálním změnám,
které způsobují dysfunkci jádra. A začíná tam to, k čemu jsme už nyní dospěli. Už tehdy jsme o tom mluvili a smáli se nám. Víte, chytří gaučoví kritici a naprosto stejní, neadekvátní vědci zvučných jmen, nám říkali, ukažte nám, jak jste měřili neutrina. Čím? Protože k tomu, aby se ta neutrina zachytila, dnes existují výkonná zařízení, obrovská, takže všechno není tak jednoduché pro ně, ale ne pro nás. Ti lidé, kteří s námi pracovali po mnoho let, jsou mnohem chytřejší než tito gaučoví, kritici a pseudovědci, kteří jsou ve světě velmi populární. A my jsme takovou možnost měli. Měli jsme, řekněme, kompaktní detektory, které umožňovaly kvantitativně i kvalitativně detekovat právě tato neutrina. O tom, že to byla pravda, začal mluvit jeden z našich dobrých přátel. A už není mezi námi, protože otevřel ústa a chtěl to říct, vědecky doložit, vyvrátit tu kritiku těch oportunistů, grantožroutů a lhářů působících ve vědě a zaplatil za to životem a byl jedním z vynálezců právě tohoto přenosného detektoru neutrin a byl jedním z těch, kdo s ním nachodil mnoho kilometrů a byl zjištěn fakt, vědecký fakt, že neutrina začala v obrovském množství vyzařovat z naší planety. Vždyť je to fakt. A nyní to již potvrdili i další vědci. Je to veřejně dostupná informace z posledních let. Po této zprávě a všech informacích mě napadá jediná otázka. Co dělala světová vědecká komunita celé ty roky? Odváděla pozornost lidí od skutečné příčiny klimatických změn tím, že jim nabízela falešné teorie. Jedna skupina vědců byla na straně teorie antropogenního CO2. Jiná skupina naopak tvrdila, že se klima vůbec nemění. Nicméně, dnes je již každému jasné, že se klima mění stále více. Proto se mnozí lidé snaží uklidnit a jsou klamáni falešnými teoriemi. Letošní rok se však projevil v plné síle a všichni už mají obavy. To, co populističtí vědci předpovídali, že se stane za 100 let, se děje dnes. Svět, na který jsme zvyklí, už neexistuje. A nyní musíme učinit zralé rozhodnutí, jak se před klimatickým kerberem chránit. Projdeme si to po pořadě. Máme jen 5-6 relativně stabilních let. Během této doby musíme najít způsob, jak čelit záření, které nyní destabilizuje jádro naší planety a způsobuje klimatické katastrofy. Vědci neznají povahu tohoto záření, což znamená, že jsme proti této strašlivé hrozbě zatím bezbraní. Jako lidstvo máme nyní dva zásadní úkoly. Prvním z nich je studium podstaty kosmického záření. Druhým úkolem je najít zdroj energie, který by byl rovnocenný nebo lepší než záření přicházející z vesmíru a který by mu dokázal čelit. K řešení těchto problémů potřebujeme schopné vědce, kteří jsou drženi v uzavřených laboratořích po celém světě. Tito vědci studují energii, kterou potřebujeme, ale dělají to jen proto, aby mohli vyvíjet nové druhy zbraní,
Žádná vláda se jich nevzdá, protože tito vědci zajišťují vojenskou moc státu. Protože čas na vyřešení problému, kterým čelíme, je katastrofálně krátký, pouhých 5 až 6 let. Je možné se s nimi vypořádat pouze spojením intelektuálního potenciálu kompetentních vědců celého světa. Vědci, o kterých často slýcháme v médiích, ti, pro které jsou důležité granty a tituly, nám tento problém nepomohou vyřešit. I kdyby se dnes země dohodly na vědecké spolupráci v této oblasti, skončilo by to tak, že by u tohoto stolu seděli pojídači grantů, plagiátoři a oportunisté. To proto, že žádný stát v moderní společnosti se nevzdá svých nejlepších vědců. Právě teď vládne moc několika málo lidí nad miliardami a ti a oni budou bojovat až do konce. Není možné dát dohromady odborníky z konkurenčních uzavřených laboratoří. Taková jsou pravidla našeho spotřebitelského formátu. Jaké je řešení? Musíme zajistit, aby tito vědci nemuseli vyvíjet zbraně a aby se země nemuseli bránit. To zní v našem spotřebitelském formátu jako nemožné. Jediný způsob, jak osvobodit skutečné vědce, je tedy změnit formát společnosti na takový, kde budou války nemožné a navždy eliminované. Tak budou mít skuteční vědci na celém světě možnost věnovat se plně řešení globální klimatické hrozby. A to je třeba uskutečnit co nejdříve, protože času je málo. Před 10 lety, když jsme pochopili klimatickou situaci a její vývoj, jsme si uvědomili, že je třeba vytvořit nový formát společnosti. A protože by to přineslo globální změnu na celém světě, je třeba zvážit všechny faktory, které integrovaně zajišťují bezpečnost společnosti. Studovali jsme historickou zkušenost světa, abychom vysvětlili všechny chyby lidstva. Hlavně jsme pochopili, že nový model společnosti musí odpovídat potřebám všech lidí. Konec konců jsme jako lidstvo už dost bojovali a prošli si hospodářskými krizemi, hladomory a válkami. A to vše se v začarovaném kruhu opakuje již 1000 let. Pokud tedy měníme formát společnosti, musí to být změna radikální a taková, která zajistí nejlepší životní podmínky pro všechny lidi. V uplynulých 10 letech jsme společně s dobrovolníky a odborníky z celého světa provedli rozsáhlou analytickou práci a četné sociální průzkumy po celém světě. Dotazovali jsme se milionu lidí ve více než 180 zemích, vedli rozhovory a konzultace a pořádali mezinárodní kulaté stoly a konference s odborníky z různých oblastí. Studiem a analýzou potřeb lidí na celém světě se nám podařilo vytvořit funkční model, který mění všechny aspekty společnosti. A co je nejdůležitější, zajišťuje, že se vědci mohou spojit, aby co nejrychleji vyřešili problém klimatu. Na základě komplexní analýzy vůle lidí bylo vytvořeno 8 pilířů, které jsou základem pro fungování tohoto modelu. Jsou stělesněním toho, co chtějí všichni lidé. Tento model jsme nazvali tvořivá společnost. Dále budeme tento termín používat. Lze jej však nazývat i jinak. Není to název, ale samotná podstata tohoto modelu, který nám pomůže vyrovnat se s globálními klimatickými katastrofami. V dnešním fóru se blíže podíváme na to, co tento model představuje. Prozatím
se podívejme na jeho zásadní odlišnost od současného formátu společnosti. Za prvé, v tvořivé společnosti je prioritou všeho život člověka, nikoli zisk, jak je tomu nyní. Za druhé, moc bude patřit lidem a nebude soustředěna v rukou jediného člověka nebo určité skupiny lidí, jak je tomu dnes. Tyto základní principy navždy vylučují možnost války. Dnes totiž hovoříme o otázce přežití každého z nás. Už to není otázka konfliktů nebo válek. Ohrožení se týká všech. Všech. Každou válku lze zastavit, je-li k tomu vůle. Ale to, co se nyní děje s klimatem, můžeme zastavit pouze tehdy, pokud vybudujeme tvořivou společnost. Ať se nám to líbí nebo ne, je to vynucené opatření, protože je to jediný model společnosti, který navždy odstraní války. Osvobodí vědce z uzavřených laboratoří a umožní jim sejít se u jednoho stolu. V důsledku toho v krátké době najdeme východisko z klimatického kolapsu. Nyní vidíme, že pouze model tvořivé společnosti nám lidstvu dává reálnou šanci na přežití.